Takže nazdar, borci, zdravím vás u večerního streamu. Tak, já jsem ještě neměl vyplý zvuk, tak snad už to bude všechno v pořádku, vrátíme se do hry. Takže čau es všichni. Zdravím tady Máru, André, Tenka, Panoše, Mícu, Sweet, Černýho psa a Jirku, zdarec zatím. Takhle, co jsme tady. Tak, nejdřív si proběhneme, co se tady změnilo. Změnilo se to hodně malinko, protože jsem říkal, že vlastně budeme dělat všechno na streamu. Ale dneska jsem tady byl zkontrolovat zase, jak běží server, jestli to je všechno v lati. Na Discordu jsem sledoval, prostě jsou tady problémy s těma velkýma dynama. Už jsem dneska měl choutky si to tady zakoupit, to DLC westernový. A mohli bychom si to tady pomalinku předělávat, ale furt se toho bojím. Furt se mi to nechce to, takže já když jsem tady byl, takže nedělal jsem nic závratného. Tak tadyhle nemáme asi. No. A mě nejde vzít bič do ruky, aha. OK. To jenom bylo třeba načíst, tak já si to tadyhle takhle pozvedám. Tak jediný, co jsem udělal odposledně, vlastně jak jsme si to tadyhle naházeli foundationy, tak jsem udělal tadyhle zábradlí. Tadyhle určitě přijde potom rána, ale zatím na tuto stranu chodit nebudu. A co jsem tak jediný, tak jsem tady udělal jednu bránu a to zábradlí. Jedny dveře a tadyhle jsem ještě potom říkal, že bych mohl udělat jakoby rám z pilířů, to by se si potom tady mohli dodělat. My to uděláme z těch silných anebo z těch slabších, aby to nějak vypadalo. Ale aby to nebyl malinký plutek a potom bůh, obrovský vrata, tak něco tady s tím vymyslíme. No, to bylo tak asi všechno, co jsem udělal. Po tom, co jsem dělal, tak jsem vlastně tadyhle akorát kraftil, takže určitě tady mám někde nadělaný ještě jíl. Pak jsem to vlastně na celý den vypnul a šel jsem hrát CSko. Říkám, že tam se vždycky odreagovat, takže tadyhle jsem si vlastně jenom nadělal pár věcí a tím to zase zhaslo všechno. Ale co my dneska budeme dělat, tak my si půjdeme na perly. Půjdeme si na perly, aby jsme si mohli udělat konečně první motor a jak jsem psal do názvu, tu naší ledničku, protože záhonky nám krásně fungují, ale je třeba někde tu ledničku skladovat. Přidělal jsem tady ještě kukr. To bylo takový to jediný, co jsem tady k tomu máznul. Tady můžeme už začínat pomalinku vařit, říkal jsem, že bychom mohli si udělat pár hýlovaček, když půjdeme někam na výpravu. Kaktus polívky, to už jsme našli v dropu, myslím si, že i fokal chili by jako asi najdeme v dropu taky, takže jako to je to tady spíš udělané, jenom abych to měl tady k tomu koutku, než bude vlastně velký kukr. A poletíme. Tak, bič mám docela v cajku, já si vezmu ještě nějaký masíko a poletíme na nějaký ty perly. Napustím si tady vodu, samozřejmě, a jdeme na větší výpravu. Takže já si sebou vezmu stan, protože nevím, jak to bude potom někde s buřinou. Aj, stan mám asi, ne, tady, dobrý, takže si sebou bereme stan. Jinak sebou nepotřebuji asi nic a vezmeme sebou jenom Argika. Jedinou věc, ještě co sebou vezmem, tak mám tady kryopod jeden a vezmeme sebou močopse, protože když se podíváme do těch udíren, tak tady mám vzácný houby z krystalu úplně easy s ankylem, ale nemám vzácný kitky, tak bychom se potom někde u té vody zastavili a uvidíme, jestli se nám tam podaří s tadyhle s močopsem. Už jsem ho i přepsal, nejde tam to čl, ale čopík je tam, jak jste chtěli. Tak bychom si zkusili nazbírat nějaký vzácný kitky. Pro ty, co zase úplně začínáte, co jste nováčkové, nebo chvíli hrajete, ale třeba to pro vás bude novinka, tak třeba u tohle z toho mazlíka, jako je to Tereza, jako je tady Močops, tady když podržíte Ečko a dáte si vlastně tady harvesting, máme tady 45 levelů, jo, a ty si můžeme rozdát do té suroviny, kterou chceme, aby ten dino nejlíp sbíral. Tím, že já si myslím, že to tady bude možná chabrus na ty vzácné kytky, určitě polymer si zajistíme z kudlanek, nebude žádný problém, nebo obsidian a tak. Takže já si tady s dovolením namačkám kytky, dám mu tam úplně všechny levely.
A teď by měl být schopný vlastně mi tady vysbírat nejlíp, jak budeme moc umět tyhle ty vzácný kytky. A my si budeme moc třeba uvařit ty polívky na staty a udělat si potom hamburgery a pití. Tak. Jakmile mu namačkám všechny levely, tak to tadyhle zmizí, je to do červená. A zase, jak mu padne nějaký levlík, tak zase se tam můžeme přidat. Takže toho si vezmeme sebou, frajera. Myslím si, že, jak říkám, plno z vás to určitě zná. Jo. Tak, co bude mít v sobě nic, ne. Ten fiber akorát. A já mám u sebe ještě ty, jo, ten stan. Tak jo, já se podívám na mapu. Určitě se budu chtít dostat sem. Tadyhle si myslím, že by mohl být nejlepší zdroj perel. A samozřejmě v té vodě celkově by měly být, ale prolítneme se až sem. A zkusíme tam pozbírat. Bereme sebou bič. Zase na sběr perel, pokud nemáte anglerfishku, není tady ta voda na tu přizpůsobená, tak bič je třeba skvělá věc. Když máte někde mělko, neplavete, tak z té vody to všechno jenom bičnete a můžete praskat dál. No a nám stačí kopírovat jenom tu vodu. Nazdar Froste, Míro. Tak, nějak se mi to ale seká, nevím proč. Bylo to krásně plynulý dopoledne. Mám i sníženou tu grafiku, aby to nebylo tak hrozný. Tak, já mám za to, že tuhle nutku už jsme sbírali, ale radši ji vezmu, jestli jich tady není víc. Nejsem si jistý. Ale jo, tu jsme sebrali. Takže můžeme pokračovat. No, zase si tady něco pěkně mázném. Ty brďo, tamhle vidím, že už se to valí, tam valí ohně ve velkým. A jo, dneska prostě hodíme to do elektriky, ať máme celou bejsku pod proudem a za zataženou vodu, takže budeme mít vlastně celý komfort a pak už bude čekat, zbývat jenom čekat na levlíky, ať sudláme pořádný kukr a bejska bude úplně v lati, jo, můžeme si ji tam třeba hodit jenom potom do toho stylu, co bude ten western, ten tuto DLC až pořídím. Ale bojím se toho, fakt se toho bojím, co tady čtu na Discordu. Jeden ten tvor velký tady udělal docela paseku několika lidem, co měli v blízkosti bejsků. Ten borec se potom omlouval úplně v klidu, nebylo z toho nic, nehrál pár dní, takže ani nevěděl třeba, že tady takový problémy vytváří, ale jeden dino, prostě tady lidi měli záseky, nemohli se dostat z bejsky do bejsky. Takže zatím, fakt se mi to zatím nechce moc pořizovat, když se už na to moc těším, že by fakt zase něco úplně novýho, hlavně aspoň nový oblečení na nás, nový styl bejsky, jo, ale radši ještě počkám. Ale samozřejmě si to potom stejně užijem. Tak tady nám lítá nějaký borec, asi mu došla stamina. To vypadá, že to je, že je bez staminy. Takže nakonec jsme s Argíkem rychlejší. Tady předběhnem. Jak má pěknou vyverničku, samozřejmě. Tak dneska, až skončí stream, já jsem na to zapomněl to nastavit na restart, na reset serveru, aby se snížil harvesting a zrušily se barvičky, takže dneska po streamu to rovnou manuálně restartnu. Potom napíšu určitě na Discord oznámení pro všechny, aby to viděli, a dneska restartnu server a vrátím to tak, jak to má být. Já si myslím, že už teďkon, hele, všichni mají vyverny, všichni mají farmící zvířata. Tady naskorčitujem haldy materiálu, takže už to vyprem. Myslím si, že jste si užili ještě o dva dny díl, než to mělo původně skončit, takže pak to uzavřem. Na perly nám přijde nejlepší červený obelisk, obyčejných nazbíráš mrak, v potoce nám moc sbírat nešli. Fakt? Na to doplnění vody do flašek jich nemusíš dávat, když stačí na flašku kloknout do hot bear a plní se sama určitý zdálenosti od vody. Aha, o, tak vidíš ty brďo, tak to se nevěděl. Zdar sedláku, paráda, že streamuješ, jsem na cestě
na Slovensko a docela se nudím v autě. Tak hlavně opatrně s tím koukáním a řídit auto. Tohle vůbec nerad slyším. Ne, že bych byl nějaký puntičkář, já měl několik let autodopravu, ale frajer v kamionu, který čuměl na film, tak mi zabil tátu, takže bacha na to, frajeři. Tak. Vidíme u červenou blesku, až jsou i na souši. Kurňa, vy mě tady budete lákat k tomu červenému. Já sama se dojdu podívat, jestli to fakt máte takovýhle. Ten bude někde tady, ne? Z druhé strany, tamhle. Tak já to nejdřív vezmu tam. Poslechnu vás. A to je zase super, protože já jsem tady na Perlách ještě nebyl. A jako fakt nepamatuju si, ale počítal jsem, že budu brát tadyhle potok a vybičuju tam něco. Tak vás poslechnu a letíme tam. OK. Jo, jsi spolu jezdec, tak to jo. No, dneska bych to chtěl teda zprovoznit. Chtěl bych postavit nějakou lednici, vyzbíráme, co máme, záhonky, doplníme hnojivo, ať nám to tam všechno běží. A potom zase, aby jsme dneska jenom nedělali okolo bejsky, mohli bychom jít na nějakou výpravu, to už klidně můžeme kouknout teďkom po cestě. Tak pokud se nám někde poštěstí třeba nějakou Tiakoleu, ale tady můžeme vzít noutku, to si myslím, že jsme určitě ještě nebrali. Jasně, že ne. Tak jinak já už jsem level 75 budu. 74,5 jsme, takže za pár levlíků už si budu moct dovolit tu chemičku a velký kukr, no a to už potom člověk má všechno pec, jo, na 80. Jo, to už pak se dá říct, že člověk si jenom tu hru užívá. Teda to bytku, ať se nám líp sleduje okolí. Testouzí ty pár dropů, ale taky bychom už občas na nějaký ten drop, ale já jsem právě říkal, že co bude hlavní tah, tak jak si pořídím to DLC, tak tam vlastně budeme mít ty poklady, z toho padají prý luxusní věci. A samozřejmě pak budu chtít využít Vivernu na pouštní dropy, kde jsou červený dropy. A tam, pokud znáte lokace, tak tam si hodně nazbíráte. Je to něco jako na Ragnaroku, akorát tam jich máte 5 a kousek od sebe, tady jsou dál od sebe, ale jo, jsou to ty klasický malý pouštní dropy, takový ty, ne tyhle velký, ale ty malinký, který nesvítí. A když víte lokace, tak dá se tam farmit hodně slušný věci. Ale tadyhle ten modrý už je dole, kdybychom koukli. Asi můžem. Teď mi napadlo, že jsem si možná měl vzít aspoň 2 biček sobě. Doufám, že mi to bude stačit. Ale zase, ale těch perel nebudu chtít úplně, jako jsme byli zvyklí na ofiku, plný dedikejtky, ale normálně pár perliček, abych si vykraftil to, co potřebuju. Potom mít nějakou perlu do zásoby, třeba na nějaký sedlo, když by byl potom Tyrannus nebo něco, kdybychom šli na bose tady. A taková pohodička. Tak, co tady máme? No, to, co vůbec nepotřebuju, ale budiš. Budem pokračovat.
Máme úplně smolíka na ty jakoli. Nevadí vůbec, to není naš hlavní náplní. Tak, tady počítám, vždycky tady otravovali kaprosuchové, kaprosuchu, skarno, raptoři, takže to bude super. Tak, už ty perly vidím, tady by se jí vyplatilo, kdyby člověk měl, kdyby byla noc. Ale hele, asi můžeme jít na to, já se ještě přehodím rychle bolů. Tak, to by šlo takhle. Takhle to tady proběhnu. Tak máte pravdu, že jsou vy na souši. To je fajné. Takrát nám to sbírá spousty věcí okolo, co já vůbec nechci. Ale ty struktury vyhodím. Jistě perliček, to je pohoda. No a jak tady fakt mraky, tak jo. Takže super tip. A 86 kg, 86, ty brďo, nevím, jestli tohle budu potřebovat zrovna tady. Hodím si to do Arčíka a nejsem kvůli tomu hned převážený. Tak asi okolo, takže bychom to mohli... Takhle se tady takhle... Ale oni se tady asi nadspavnujou jedno za druhým, ty brďo, nebo jsem je do teďka neviděl. Nebo to tady má takhle rychlej spam. Vývody, vytáháme něco, nebo jenom bordel, jako je písek a kmín. Tady jsou na souši, jasně. A možná, že tady někdo byl, protože já si pamatuju, že vždycky tady nás buffl kaprosukus a bylo zle. A nebo jsme prostě museli to tady nejdřív vyfajtit, tady to tady je docela čistý. Tak to je pecka. No a to vypadá, že se to tady fakt spawnuje jedno za druhým, to stačí jenom běhat dokola. A za chvilku si tady se sbíráme další, tamhle jsou taky na druhé straně. Tak to je hustý. To je hustý. Ani nevím, co s těma perlama tolik budu dělat. Ale dobrý, hele, já si myslím, že tohle by nám mohlo na začátek stačit. Určitě s tou dláme haldy elektroniky. Tak, odhodíme zátěž. Ale těch perl máme fakt dost, takže to je úplně do pohody. A mohli bychom ještě zkusit toho močopse. Já si nejsem jistý, jestli, ale v této lokaci my jsme možná měli být schopní ty vzácné kytky nazbírat. Zkusíme to tadyhle u těch. Nepadá nic. Já jsem si vůbec nezjišťoval, kde ty vzácné kytky vlastně můžu nazbírat. Ale je možný, že budou po skalách, jako jsme třeba zvyklí z Ragnaroku. Že vlastně tam rostou přímo z kamene a možná je budeme muset najít někde po skalách. Ale nikde tady nevidím, nic takového tady nemám. Tak
nemůžu hejbat a zase nic. Máme tady prostě klasiku, semena, nějaký silk, fiber. Ale s těma vzácnýma kytkama asi ne, ty budou úplně někde jinde. Zkusíme ještě tadyhle, z toho ostrůvku. Ne, to bych je viděl, ty kytky. Tady nejsou ani vidět, tak já si myslím, že z toho nic nebude. Ale už se tam něco objevilo, akorát 4 kvítky jenom, což je teda obrovská bída. Já bych si jich potřeboval vzít domů tak 40. Tak ukaž. No, 4 kousky. Je to bída. Lokálem de facto všude. Ty brďo, ale ten meč, teda ten močovs by na to měl být taky docela specialista, když ještě jsem to tam namačkal vlastně jako jeho přednost. Tak nám asi nezbude nic jiného, než si tady položit klokana. Stejně jsem ještě chtěl a máme dneska vlastně poslední čas na to si nějakýho klokana najít. A ty vzácný kytky mě opravdu jako tady budou omezovat, protože já bych chtěl udlat ty polívky na staty a chtěl bych si nějaký staty předělat. Je to bída. Zase nic. Tak jo, pokud to klukan zvládne, tak jdeme pro klukana. Yes, pojďme pro klukana. U zeleného jsou lepší kytky, nebo ale i tak je to bída. No je mi divný, jakože tímhle, že tady Mochops by na to měl být teď specialista, sebral 4, jo, takže tady je to toho červeného fakt o ničom. Můžeme zkusit ještě ten zelený. A když by ani to ne, tak potom půjdeme okočovat. Nějakýho klukana si najdeme. Stejně ho chci. Takže místo hledání ty akoly, tak se podíváme na nějaký klukany. Těch je tady haldy, ten týmik by neměl být nic těžkýho. Tamovačku máme připravenou, můžeme si ho vzít domů. Takže zkusím ještě zelený, když z toho nebude nic, tak jdeme pro klukana. Máme plán aspoň. Nejbližší místo na kytky máš pod base. Přímo u mý basky, jo. Je místo na nejlepší farmen kytek, fakt. Můžem se tam taky podívat, no. Můžem. OK. Zkoušíme. Tak, tady už jsem malinko koukám, ta bejska rozrostla, pamatuju si, že tady stála vyvedena na dvorku a boudička jak nic. Tady už to valej. Tady máme RG-ho nějakýho. My máme daleko bejsku. To je plus minus. No, my máme už bejsku tady a zelený je tamhle. Tak vyzkoušíme ještě přímo teda u týmí bejsky, pokud tady něco napadneme blíž. Tak nemusíme tady prolítávat celou mapu. Takže vyzkoušíme. OK.
Tak, tady se taky někdo rozestavil. Koukám, že farmí o 106. Dobré, dobré, tak máme ještě trochu staminy. Ale můžeme to vyzkoušet hned tady, tady je docela klid. O, tak to je pořádná ryba. Tak, vyzkoušíme. A říkám, ten močops, i když to není úplně zázračný level, ale tu... Teď by měl být na to úplně specialista. Měl by být schopný mi prostě ty vzácný kytky nazbírat. Hlavně já nejsem jistý, jestli je tady uvidím i v té trávě, jak klasicky, když je třeba hledáte někde, víte, místa třeba jako je Ragnarok, kde si je přímo nafarmíte. Ale je možný, že tady v tom všom to neuvidím a budu muset jenom takhle forfát, no. Ale už tam máme jednu. To furt bída. Ale i po troškách to půjde. I po troškách. Já nevím, jak potřebuju. Nejsem si jistý, kolik jich potřebuju na jednu tu polívku, ale budu potřebovat samozřejmě rovnou dvě polívky, abych si mohl hned staty vrátit. Takže na to musím myslet. Ajajaj, tam je raptor. Teď to rovnou uděláme takhle. Vezmeme tebe. To vyzkoušet někde tady, úplně dole teda. Třeba tady tomu bude ještě víc. Tak, máme tady 4, už jich máme 9. Akce klokan je jediný řešení. Asi jo, ještě to teda vyzkouším. Jestli tady náhodou nenatrefím na něco, že bych do toho kousnul a měl jsem tam třeba 20 hůb. 20 těch kytek. Zatím to teda vůbec nevypadá. Takže asi půjdeme toho klokana. Ale teďko je stejně bouřka, teďko stejně nemůžeme nějak moc lítat, hledat. A zase tam nějaká padla, ale zase, hele, jenom jedna, je to fakt bída, no. Tak to bych věděl, že tam nacpu nějakých 45-46 levelů a nebude z toho nic. Tak jsem to ani nedělal a mohl jsem si to spíš pošetřit na farming toho polymeru, třeba přes ty kudlanky. Ale nevadí, vůbec nevadí. Jednou s klokanem, OK, tak pak hned vyzkoušíme samozřejmě. Čau, Ondro. A ty jako jenom kolem zeleného obelisku, a to už jsem možná čet, ale OK, OK. Poslední
zkouška, už jsme stejně skoro plný, nemáme už staminu. Tak, to už nám skončilo, takže můžeme ho vyprázdnit a letíme si prostě ochočit klukana, nedá se svítit. Aspoň bude nějaký taming. Tak. Aspoň ten klokan sedí k té mapě tady. No tak určitě, to je... A hlavně jakoby třeba na ty bobule potom, tak bude rychlejší normálně přesun, jo, když budu chtít prostě tak se odskočím, přeskočím jakou vzdálenost a budu se moc v klidu vrátit. Tak můžeme ho nechat zatím v tom schovanýho. Odhodíme si teda tady nějaký ty houby kytky, písek zahodíme. Dáme si hlavně teda vyrábět už nějakou elektroniku. To byl dneska hlavní cíl. Jinak se můžete podívat, dělal jsem, prostě jsem si tady naskladoval nějaký materiály. Tady smithy stůlu mám plný skoro tadyhle gunpowderů, takže dělal jsem nějaký náboje, takže na uspávaček habaděj a potom už samozřejmě na nějaký ty výbušiny, aby jsme mohli jít na toho ještěra. Tak, tadyhle si uděláme přes 300 elektroniky, což je úplně v pohodě. Na motor budeme potřebovat těch 10, potom na ledničku, můžeme si otevřít rovnou i lednici teda. Ta bude hned někde tady. A samozřejmě budeme potřebovat i na kryolednici, kde jich budeme potřebovat 7. To si dneska možná taky uděláme, když už bude motor. Teď už to bude mít cenu. A já si dopodívám na tu ledničku. A na tu ledničku taky 10 kusků. Takže já myslím, že si dneska postavíme všechno, co potřebujeme. A bude to super. Tak, můžeme jít hledat, já se ani nebudu brát za tím longnecku, budeme jenom hledat a vezmeme si stejně kluka na sem k nám na bejsku. Dám si trošku bašty a jdeme. Jdeme. Tak, říkal jsem, že by se zkusili nějakou barvičku. Můžeme zkusit, dáme tomu nějaký čas. Hlavně, aby to byl pořádný levlík. Brídit nebudu. Možná potom do budoucna vyplatí se to třeba, až bude centr, kde ho můžeme využít na bose a každému to doporučuji si třeba nějakýho klukana připravit. Protože dneska, pokud chcete elementy, tak nemusíte bose zabít dynem, jak všichni víte, kdo to hrajete a vlastně vám stačí toho klukana, toho bose třeba udělat jenom klukanem. Jo? Můžete bose ustřílet, ty elementy získáte stejně. Takže dneska je to zase o hodně jednodušší a stačí vám opravdu čistě jenom klokan, brokáda, pořádná náboje a můžete točit bose jedno za druhým. A samozřejmě ty elementy získáváte taky. Tak zatím jsem tam viděl jenom jednoho, který nebyl vůbec barevný, tak to takhle nějak zkusíme obletět. Já se podívám, o pěkný lak, já se podívám i tady u té pouště, jestli se tady nějaký budou pohybovat, anebo to stočíme do vnitrozemí. Protože tady někde po krajích by mohl být nějaký pěkný levlík zapomenutý. Tu samozřejmě budou. Tím štěstím na den jeho bude hledat 3 hodiny a max bude level 80. Dík. Doufám, že to tak bude, no. A já myslím, že se poštěstí. Kulička zabrala tak 5 hodin, tak to nevím, jestli umíš hodiny, protože tak dlouho ten stream ani nebyl. Takže bych řekl, že ne.
dneska to snad bude lepší. No, když nebude barevná, je mi to jedno, já říkám, já na ty barvičky tak úplně nejsem, že to musí být barevný, jak kraslice, takže když nebude, najdeme nějaký obyčejnýho, hlavně aby to byl velký level a berem. Plánuji se vrátit na ofik, ale vůbec ne, v žádném případě. Je to strašný žrout času a já teď hraju jinou hru. A dá se říct, že převážně Ark hraju jenom takhle, když streamuju, takže určitě bych na to neměl čas. Neměl bych na to čas, nemám ani náladu se dohadovat někde a někde plnit nějaký kvóty, abych se udržel v nějaký tribě a pak mě to tam stejně nebavilo, takže určitě ne. Tak tam byl jutík, OK. Jsme taky za chvilku neklesli s tou staminou, že žádnou nemáme, ale zatím v pohodě. Tak, tamhle máme nějaký oklokana, tak to se zkontrolujeme. 20, prostě klasika, pěkný klokan, špatný levlík. Spousty jardíků, když ten modrý vypadá luxusně. Viděl jsem ji od Smarta na Discordu, posílal vlastně jakousi chytnou Tyakoleu. Tak ta byla nice, ta modrá. Takový se mi líbí tyhle tmavý. Uvidíme, jak se bude dařit nám, no. A hlavně potřebuju dina, který splní to, co potřebuju. Pak můžeme koukat na nějakou barvu. 45, taky bída. Tak, přeletíme tady tu horu a vracíme se jakoby zpátky dolů, což já nějak moc nechci. Tak tady má někdo osedlanýho Rexe, tak možná tady farmí. Tak, dobijeme staminos. Green, ahoj, čau čau. Dostat někam dál, tady v těch horách tady nic nebude, takže to přeletíme. Vezmeme to na střed mapy, klasika okolo té vody. A něco se nám narazíme. Jo, ten je taky jak kraslice. To bylo co? Dvacetpětka, taky bída. Tak super je, že je noc. Teď by to na ty perličky bylo úplně skvělý, ale tam už nepoletíme. Ale aspoň nám není horko. Pokud nám bude zima, tak když tak použijeme někde ten stan.
Tak jsem zvědavej taky, jestli narazíme na to nový stvoření, kdo to tady má někde, nevím kam to postavili teda. Jestli nám to tady schodí hru. Tadyhle asi bude noutka, tak se můžeme zastavit. Ale fakt, že jdeme po klokanech a že bych viděl nějak do přehoušle, to se říct nedá. Tak, kde to tady bude? No, tak to je easy, to je hned nahoře. Jasně. Nic se neděje. Tak, pak si musíme hlavně taky ochočit Parasaura, protože bychom si mohli hlavně taky ochočit Fénixe. Tak tenhle je nějaký barevný, ale ten je nějaký zmatený a je to jenom 30. Frajeři, kde jste? Letíš kam, jako ty borče. Tak tady nějaký skáče. Ne, to je kůň. To je kůň. To si určitě jak ochočíme. Jakmile budeme to, jakmile budu... No dneska nám to tady fakt nějak laguje za ten server, ale já to necítím nějak úplně hrozně, ale nevím, co ty zvířata dělají, že tady lítají jak blázni. Ale jo, když chci vzít dalekohled, tak to trvá prostě. Tak to nevím, co nám zase se servnoma dělají. Tak, tady je další. 15. Jo, tu už máme otevřenou, OK. No to prolítli a nic. Zatím nic, ani třeba 90 stovka. Je to slabý. A je to přesně jak ty kuličky, no. To je tady mraky tělen z těch dinů. Akorát člověk musí hledat, no. A tady nemáme jednoho. Pokaž. Jsem tě viděl. Padesátka. A další. 125. Ale to si myslím, že nám bude stačit.
si myslím, že nám bude stačit, hlavně není barevný, ale fakt si myslím, že by se tady přebídali dlouho a hledali dlouho. 125 to už není špatný levlík, já to neřeším, že by úplně, ještě dál můžeme kouknout na jednoho, pětka, no. Já si myslím, že by jsme tady byli dlouho. Tak jo? Aha. Já ho nebudu sebrat. Proč? OK, OK. Tak, berem tohle. Není to žádný barevný krasavec, ale levlík to má. Tak to snad bude mít dobrý staty a hlavně potřebuju to třeba jenom na ten farming nějakých bobulí a na ty vzácný kytky. Takže to nám stačí. A můžeme potom vyzkoušet tady po mapě. Rovnou něco pofarmíme, proskáčeme to tady a parádička. Zdravím sedle a lidičky, čau čau Zdendo, ahojky, akcent, Vladimír, super, silnul jsem to, hned na to jdu čučet na nové TV, snad mi to nevypálí oči, oční bulvy, máš nějakou mašinu novou. Tak jo, já si myslím, že tam se nám ještě elektronika bude asi předělávat, protože jsme tam dali docela dost perel, takže možná, že už to i bude. Uvidíme. Tam minut, tak to možná budeme muset nechat, ať nám tady za náma skočí. A myslím, že ty chytrosti moc nepobrali ty nový děna, jak furt říkali. Je to furt stejný, tak dobijem si staminu. Ahoj, jak se dnes máme? Halo, pohodička. Dneska jsme tady s borcem asi zahráli CSko proti sobě zase, což je fajn, že nepotkáte cheatery, víte, že tam nikdo nečítuje. Je to vždycky zábava, takže to se nám povedlo dneska. Takže docela sranda a dáchnu jsem si otarku, kurňa. Když jsem tu ráno byl, chvilinku, něco jsem tady jakoby pokraftil a teď už zase můžeme. A děláš si mě srandu, tak počkej. No mi to lagne vždycky. No a jdeme. Tak doufám, že tam doletím na tu staminu, ať to nemusím znovu dělat. Takže jako cajku. Pohodička, včera jsme byli u švagroví, takže jsme si upekli bustíky. Dneska odpočívám doma, takže pohoda jazz. Tak tady už je úplnej... No, hrad to není, ale je to tady taky pořádně rozjitý, koukám. Jedna bejska vedle druhý, samá vyverná. Hlavně borci, nezapomeňte po streamu, kdo koukáte na stream, tak po streamu budu vypínat servery, nebo hlavně tenhle. Tamte nemusím, Island, ale budu vypínat tady skorčet a vracet zpátky harvesting a rušit barvičky. Takže pokud ještě hrajete, potřebujete si rychle na farmy, tak šup šup. A vypadá luxusně tohle. Vypadá luxusně. Takže máte ještě tak hodinku, dvě, tři, uvidíme. Ale bude třeba to potom... Bude se to vypínat a budeme to rušit už.
Tak já ho potřebuji stejně dobít staminu, tak já si tady sednu. Ale fakt to laguje, ty brďo, to mi štve. 15. Takže to je v pohodě, vezmeme si zase to, co tady máme. A to tam mají mládě. Tak tamhle je další klukan. Aha. Female 125. A my máme taky female. A není ani jinak barevná. Takže nemusíme to řešit. Byl pěkný ankyláček tam dole. Tak 25, jasně. 15. OK. Tak, červený drop, na něj nemůžem. Můžeme jenom do žlutých, nedá se svítit. A ono to vyjede potom, až začneme, až budeme 80 a udáme si vyverny, tak až začneme lítat ty pouštní. Tak jinak, kdo nevíte, že tady jsou, tak říkám, je to jako na Ragnaroku, tam jich je 5. Tady nevím přesně, kolik jich je, ale můžete si najít na YouTube vlastně celý jejich lokace, přesně kde jsou, takže můžete fakt sbírat super věci. No a ten by byli s proužkem. Škoda, škoda, nedá se svítit. Přijmou naší bejsky. Tak, doufám, že se tam teďkon trefím, jak nám to laguje. Ať tady zase 20 minut nerychtuju Dina do tamovačky. A vyskočit by nám neměl. Nice, pohoda. To je v pohodičce. Jo, vypadá to v pohodě. Tak, se skoč. Ty brďo, sedni. Jak jsme na tom? Máme hotovo, to je pecka. Ale udláme hned motor. Tady nám bude chybět ještě polymer. Nevím, jestli chci tady vzdělávat pastu na tvrdý polymer, to asi ne, protože tady ze pastou musím šetřit. Takže si zaletíme potom normálně na poušť na nějaký kudlanky, ale teď jdeme uspávat. Hele, máme 65 čipek, klokan by se měl dělat vzácnýma hubama, což máme, takže to je pohoda. Zkusím, jestli prostřelíme to zábradlí. Tak to jsem úplně čekal, že nám to nepůjde. Tak tady mi ještě chybí rampy, jako nějaký dodělávky tady ještě určitě jsou, ale v pohodě. Nechce mi to vystřelit. A klokan by měl být prostě na pár šipek, ty brďo. Nechce mi to dělat to, co má. No tak, přebíj. No, zase si počkáme. Když to šlapalo ráno, ty brďo, fakt jsem byl úplně asi spokojený. Ach jo. To koukáš. Nice. OK, to máme.
O, Zdenda Jelínek, členství upgradeováno na Rexe, děkuju moc, určitě superová podpora, díky, díky. Ani nevím, co jsi předtím byl za člena, nevybavuju si tě, takže děkuju moc za upgrade, samozřejmě. To je pecka. Tak a si myslím, že máme chvilku čas. Klukani jsou v pohodě, tím nějak to odpor neletí. Máme jí hlavně tadyhle u bejsky. Jo, jí. Takže já si tadyhle dodělám asi ty dvě rampy, tadyhle přiložím, ať to máme začištěný, jestli to mám udělaný. Jinak, viděli jste, že jsem přestavil ještě i PC ven, to jsem vám zapomněl říct, ale to jste si určitě všimli. A byl jsem s Ankylem akorát na jedné fůře na metal, jinak dřevo jsem si tam dodal. A teď pak jsem říkal, jestli to jenom doplním vlastně na full metalem, jako to mám tady, abych byl prostě připravený, až mi padne ten levlík a měl jsem možnost si udělat velkou pec. Tak, možná bychom mohli, protože nahoře pár kamenů mám. Jo, já udělám ty rampy a potom možná ještě si stáhneme ten metal dolů, než se nám vlastně tady, než nám vyhladoví ten klokan. Přemýšlím, jo, mám tady dvě, hele, ty brďo, to máme úplně parádičku. Jo, tak to jsou střechy, ono se to teda dá taky použít, ale mně by se to nelíbilo. Tak si to vykraftíme. Není nic jednoduššího. A jo, rampy tady nevidím. Dobrý. Stát si zatím nechám u sebe. Tak, materiál bych tu měl mít. Takže nějaký dřevo, nějakou písku, nějaký teč. A ty rampy, ale může být. To je úplná pohoda. Sedli, jak se vede, já jsem říkal, pohodička dneska, fakt chill. Co je v plánu, teď jsem došel, v plánu je to, že potřeboval jsem, trošku jsem zase tady makal na bejsce, malinko za kamenu, nechtěl jsem to moc přehánět, pak jsem to vypnul, hral jsem si CSko dneska, pak jsme, potřeboval jsem vzácný houby, tak jsem využil vlastně močopse, namačkal jsem mu levely do toho, aby farmil vzácný kitky, ale nefarmil nic a máme teda houby a nemáme kitky, takže chat mi tady poradil vlastně s klokanem, tak ochočujem klokana a chci si to připravit na to, abych si mohl vlastně předělat staty na to, že si udáme vlastní vodu, vlastní hamburgery, což už klidně můžeme, protože jsme skoro 80 level a nebude to tak silný, nebo bude to třeba stát víc masa, ale furt to stojí za to, než se tady živit syrovým, teda pečeným masem, který ve mně furt hněje. A to samý i pití. No, jsou s tím problémy, že furt prchá voda i z flašek, takže já, když si udám vlastní pití, tak potom budu vysmátý. Wolfex, můžeš od 70 levelu, teďko nevím co, jestli myslíš červený dropy, ty jsou od 80, ne? Byl jsem Dodo, ale jestli super, tak si podporu zaslouží a chci, abys v tom pokračoval. Tak díky moc, to je super, jestli ti to líbí. Od 70, jo? Aha, tak vidíš, tak já jsem ani kdy nelítal. Tak jo. Ty brďo, ale máme to fakt špatný, jak nám nejde jít do stolu, nemůžeme nic, všechno to trvá, ty brďo, vůbec se mi to nelíbí. Hele, máme ještě chvilku, já se teda podívám, tady přemýšlím, kam, co bychom udělali s tím motorem. Přemýšlím, že bychom tady, ale já to budu muset udělat od střechy.
My to tak asi uděláme. A budeme muset teda ještě si zajistit nějaký beňo. Takže já budu muset vzít tady nějaký olej, vezmeme nějakou kůži. Kůži jsem se začal házet tady do té smetiny. Ne, tak do vedlejší. Takže to dáme vypálit. Ať tam k tomu motoru nemusíme každý den pomalu. Ale uděláme tady nějaký benzín. Až se nám to vypálí, tak hodíme motor do střechy. A zadeklujem, ale zatím to nějak nebudu hrotit, jestli tam budu mít výlez nebo nebudu, důležitý bude, že nám to tady poběží, že budeme mít všechno v tom renči. A udláme si tu ledničku nějakou. Tak, tady jsme pořád v pohodě. On by neměl nějak moc dlouho trvat, ten klokán, to není nějaký těžký timing. Tak, to si můžeme hodit k sobě. A na tu ledničku teda ten polymer, takže my se potom prolítneme, udláme nejdřív klokana, zkusíme si teda udělat ty vzácný kytky, ať si můžeme dát do dírny, ať to máme připravené na nějakou tu polívku. A potom si zaletíme na ten polymer a sfoukneme si teda ty lednice. No a tím to bude super, to už si budeme moct tady dát maso, můžeme si dát do ledničky zeleninu. Můžeme si dát do ledničky všechno, co budeme mít jakoby vykraftění, co se kazí. A bude to paráda. Tady s udíren si můžeme nechat jenom jednu, dvě, dáme si je takhle. Tam bychom si mohli rád hned udít nějaký prime maso tadyhle z grillu a nějaký obyčejný maso. A tadyhle si dáme třeba tři elektrické ledničky. No a máme to zase super rozjetý. Tak já jdu dát tomu klukanovi ty houby. Teďko ještě musíme na klokana teda udělat sedlo. To je pro koptor, že jo? Pro... A... Ne, počkej, kde já to lovím? Kde já to lovím? Pro... Koptodon, jasně. A, tady budeme potřebovat 150 peltů. Já vím, že nějaký pelt mám, ale nejsem si jistý, kolik já ho mám. A možná... 49. Nemáme to náhodou, nebude nám stačit i ta vlna. Co to bylo tohle z toho, tadyhle. Tak zase si počkáme. Tak musím vzít k sobě nějaký teda ten fiber, tohle. Počkej, já to sedlo dělám u sebe, jo. Ne, tadyhle. Jasně, 135, takže nám chybí trošku peltu. OK, OK. Půjdeme zabít nějakýho vlka a bude to úplně bez problému. Dobrý. Tak, nejdřív ho zvedneme, ať už tady na nás jenom čeká. Kolik? Po 8, no, 12krát se nají, 11krát. A bude to pohodička. Radim, dobrý večer, čau čau, zdravím tě. Pomohly ty pece venku s tím horkem? Hele, já jsem to dneska jenom tady přestěhoval. A jak jsi viděl, dal jsem tam dřevo, dal jsem tam nějaký metal, ale pak už jsem nefarmil, vypínal jsem hru, takže ani to nemám odzkoušený. A když jsem tady byl, tak mi v baráku horko nebylo, jo, takže je možný, že to, ale já jsem tady moc dlouho nehrál, no, takže popravdě jakoby nemůžu nějak říct úplně přesvědčivě, jo, ale to bylo tím. Ale můžeme to klidně vyzkoušet, až tam bude horko, tak uvidíme, jestli tam budeme umírat na horku nebo ne. No, ještě to chvilku potrvá. Tak, já si zalezu nahoru. A nechce se mi teďko někam jít, než ten klokan bude hotovej. Já si teda teďko tady takhle vypnu. Teda, co kecám, zavřu. A stejně mi je zima. Nevadí. Nevadí. Počkej. Tak si zapnu grill, ať nemusím někam chodit daleko.
Ten grill by měl taky pomoct, jasně, protože měl jsem třeba dva na sobě a to potom topilo. Takže takhle chvilku tady postojíme, já se vyjdu na cík pauzu, vezmu si sem nějaký pití, doufám, že se mezi tím klokánek udělá a budeme na polymer a na kytky a na všechno možný, takže za chvilku jsem tu. Tak, jsem zpátky. To ve smětinách mám dost to vlny. Jo, počkej, hele, tady mám ještě 40. Nice. Jste všímavý, já když to, tak koukám akorát do chatu, když někam lezu, nebo to. Koukám by mohlo být Jack, jak z toho filmu ten otravný týpek. Můžem klidně. Klidně můžem. Ale tyhle ty, jak je to nějaký zbržený, to mi docela vadí. O. 99 efektivity, jednou se napapká, možná jednou, možná dvakrát, ale asi jenom jednou. A máme to hotový, takže my potom se hned vrhneme, zkusíme nějakou tu kytku a pak musíme na ten polymer. Tak já se podívám, jestli už máme rozbenění. No, moc ne. To je nastartuju. Tak musíme si vzít nějakou. Sedneme si nebo ne? Děkuji. Vezmeme si tadyhle nějakou tu nižší střechu, ať můžeme i v klidu vylíst. Doufám, že se pěkne to, co má. Yes. Tak, tady by šlo teoreticky taky potom něco dělat, ale něco přidělat, ale hele, já jsem solo hráč prostě, tak to nějak nepotřebuju. Tak, můžeme si zkontrolovat i range, kam až nám to došahne a je to úplně ideální, takže já tady jsem naprosto v chillu.
Zase, kdo budete hrát poprvý ARK, zapnete si dneska motor, nemusíte mít kabely, nic, a zapnete si jenom vlastně range u toho motoru, zjistíte si, kam až vám došáhne vlastně, kde budete mít pod proudem kompletně celou bejsku. Takže, a máme ho tam, já ho odpískám, takže to je teď úplně takhle super. A jak říkám, jsem solo hráč, nebudu tady dělat nic obřího, mě to úplně takhle stačí. Jejíc, já se nevypnu ten range. To bych asi nedoporučoval nechávat zaplý. Pak vás to bude otravovat. Chcete vidět krásně přírodu, a byste viděli jenom zlatou kulisu a nic. Tak, takhle si to necháme, Béňo tam potom dodáme. Tak, máme tady našeho Jacka, já ho hned přejmenu, než na to zase zapomenu. Jestli ho zase ten Arjik bude schopný pustit. Hrozný, hrozný lagy. Nevím proč. Tak to asi schováme. Teď třeba k masu zatím, to je úplně jedno. A, jasně. Teďkon vlastně, počkej, ale tady to Béňo. Jo, teďkon vlastně já jsem z toho vyndal i benzín a bude vám to vlastně fungovat i bez toho, abych tam nějaký benzín dával, protože to máme v renči motoru to samý. Fabrikátor, vytáhnu z toho benzín a můžu si dát benzín do motoru, ale bude mi to běhat. Jo, zase, vy co budete začínat, tak si myslím, že super věc, já to dám zatím do stolu, ten benzín, pak tam dodáme, až se to vypálí všechno. Sedláme tadyhle borce, ale váha úplně v pohodě, budeme přidávat asi jenom damage a můžeme to i vyzkoušet. Tak já si myslím, že i nahoru vyskočíme úplně bez problémů. Tak to jsem zrovna nechtěl, takhle, ale nevadí. Pecka. Tak, buď můžete útočit pravým nebo levým, ale lepší je pravý, samozřejmě. Farmí to úplně všechno, to je fakt jak kombajn. Ale na co je nejlepší klokan, tak je prostě, že ho můžete využít i na bose. Tak, kam se hrabe Mochops, když to vezmu, protože má super váhu, ale jak vidíte, tak žádný vzácný kitky tady nemám. Tak zase si počkáme na lak. Takže budeme zkoušet dál. Můžeš se otočit, děkuji. Asi budeme muset fakt najít někde místo, kde se vyskytují, protože používám klokana, jak jste vypsali, a nemám tady ani jednu kitku. Jo, už tam máme jednu a to jsem pozbíral i Mochopsem. Tak, dobrý je, že sbírá, že sebere i kaktus. Dobrý je i to, že ho máte převáženýho a on je furt schopný jakoby ještě vlastně farmit a pohybujete se s ním, jo? Takže on vám půjde třeba dopředu. Vy si nebudete moc chodit, ale stejně si můžete pořád farmit, což je dobrý. Pak máme tady 5 kytek, zatím nic jiného brát nebudu, i když třeba narkotika určitě bych využil, ale myslím si, že tam nemám moc chnilýho masa. Tak tady nám blbne Raptor. Nezbývá nic jiného, než pokračovat dál. Je to strašná výhoda, tady je rychlej přesun s tím klukanem. Až teda na ty lagy, to je fakt něco. Jo? Farmí kaktus. Ale nefarmí mi to, co chci. No. Dáme asi damage.
Tak, s mezerníkem si asi můžete zastavit, kde má padat kolmo dolů. Tak, já teď zkusím levým, ale to je úplně to samý. Já prostě těma nohama vezme všechno. Tak koukám tam na tu řadu, co všechno, kolik toho máme. Budeme muset asi na ten zelený. Tady to není pod mojí bejskou, teda asi nevím. Nedaří se. Ale hele, půjdeme tam rovnou klokanem, protože on je fakt úpí. Jo, párkrát skočíme, až se nám to zase rozmyslí, že to bude makat, ten ark. No je to hrozný. Proč mi to nechce skákat? Je to zase nějaký nehratelný, nebo co? A nevyskočí. Ach jo. Tak to bude možná rychlejší, když tam doběhneme. Tak dá se říct, pokud už máte potom taky klokana, tak nemáte nějaký větší problémy. Zase pokud vám padne hra, tak ten klokan je jakoby salát. No tak, nech ho. Jo, moc dlouho nevydrží. No ale podívejte se, to je dneska, no. Když jste na něm, tak docela taky umí dávat bomby, ale když mi třeba padne hra teď, jakože mám obrovský lagy tady, tak můžete o něj strašně rychle přijít. A já chci vyskočit a prostě nevyskočím. Jinak by to bylo super, no, ale možná jsem měl streamovat ráno, že to krásně šlapalo. Nevím, jestli nás je teď tady moc, i když to si nemyslím. A jak říkám, no, funguje potom krásně, jakoby, jo, s tím klukanem se pak nemusíte fakt bát někam jít. Utečete všemu, se dá říct. Klukan je rozbitej, ne, máme tady lagy na serveru, koukám. A to bylo, i když jsem byl na RGkovi, nebo když jsem potřeboval jít do stolu, nebo to, tak laguje to. Laguje, nevím proč. Ale tak to už známe, ty jejich problémy. Nedávno to bylo úplně nehratelný, to jsme všichni vypli pomalu tady. Teď si vyskočit, držím mezerník a až teď mi namíří, no. Ach jo, nevadí. Tak, tady si musím dát pozor na toho kaprosucha. A jdeme vyzkoušet, možná budu muset být až úplně na obelisk. O, ty jako Lea. Tak co, máme tady něco, máme tady dvě, máme tady houby, tohle všechno sklidíme, přidáme damage. Ať se můžeme i bránit, já se podívám na tu ty jako Leu, co to je za levlík. Dvacítka. To si myslím, že bychom ji skopali tím klokanem. Ten klokan jako už potom, když má dobrý damage, tak opravdu dává. A vidíte, že ji potom hodně sbírá, jo? Pokud budete takovýmhle dynům přidávat damage, a už máme 300 staků. Jo, tady ani nemusíte moc té váhy přidávat, protože opravdu se během chvilky zaplní, i když jste převážený, tak on furt je schopný farmit. Tak já bych to chtěl zkusit úplně přímo na ten obelisk. Ukáž. 4.
Tak něco tam máme. Oh. Oh. Já do něj bůh. Doufám, že se nebude chtít prát. Doufám, že jenom uteče. 12. Máme damage. A tam je taky ty akolea, pěkně barevná. Máme co za levlík. No, to bylo 20. Zas mi trvá, než zabalí dalekohled, ajajaj. Ale přece už něco sbíráme. Tadyhle můžeme pokopat modela topce. Ten zdrhne. To je salát. 7. Tak šoup. Hrozný. Hrozný je to. Čekáme zase do černý. Tak. Černý závaží. Asi to by rychlejš takhle. Tady máme 3, 5. Ale říkám, zase nepotřebuju půl ledničky nebo půlku dírny, potřebuju pár kytek na nějakou tu polívku. Samozřejmě potom postupem času opravdu člověk potom přijde, kde kopnu a budu to mít haldy. Takže zase to tolik nemusím hrotit. Jo, tady je nás 20, na Islandu jste 3, OK. Která do nič nepísalo. Oni písat nemusí, oni to třeba napíšou až zítra, ale vidím to na těch dynech, ale co to dělá, jo. Oni většinou dají vždycky vyjádření až den potom, když se něco děje, tak pak tam strašně přijde, jakoby, ať jsme trpěliví a blablabla, to znáte. Tak co, máme tady zase něco, ale zase 2. Taky potom záleží, kolikrát třeba mít, co máte vy, harvesting. Ono se potom strašně liší. I tyhle ty houby, kytky, když do něčeho boukneš a přistane ti tam třeba 20-30 kousků. Nevím, jak to máte nastavený ten server, jako jsou tady. Vím, že to tam něco vždycky vyzbírám, ale není to nic převratného. Tak zase si počkáme, hele, ale už máme nějakých 55 kytek, takže to je úplně v pohodě. Ježi, teď jsem tady někoho natřel, nějakou babynu. A i jsme ji zabili. Tady do nás něco asi pustí. 8. Tak, pěkně se tím XP. To je něco jako bronto. Prostě když takhle zaplníte vlastně zaplníte inventář tisíce bobulema, tak mu to opravdu ty XPčka dává. Tak zase luck. Jednou buchnem, ať nám tady nedělá hodinu animace.
27. Jo, dá se, ale dá se. A myslím, že za chvilku budeme mít 100 kytek a můžeme valit domů. Nebudem zatím neřeším včelu, takže nějak kytky po stovkách nepotřebuju. A jak říkám, pak se najde místo, kde já bouchnu a pak tam nafarmím hodně. Pětkrát harvest, tak to máš jako my. Máš jako my, ale na to, kolik já tady jakoby s tím klokanem musím vyfarmit tisíce bobulí, tak jako ten poměr, ale to zase lítají ve vzduchu ty zvířata. Páne bože. Tak ten poměr nic moc, můžeme to zkusit ještě třeba tady na té straně. Nevím, kde přímo to farmíte vy. Ježíš, vás je tady. Asi je tady. Jsme tady viděli, to byla taky nějaká dvacítka, nebo co to bylo. Ale máme nějakýho vyverňáka. Víš, tož to byče než Dynama, aha. To je teoreticky jak je mohli zkusit, ale... Ach jo. A jak tady pobíhá ta Tiakolea, tak nerad bych, aby si mě tady sezobla. Ale, hele, vyzkoušíme. Vody. Byla jedna, jednu jsem viděl asi zatím. Jo, ale zase, ale to může být na místě, že prostě narazili jste někde na nějaký klíček, kde přímo ty kytky jsou. Jo, a jo, já jsem stejně spokojený, jo. Mám to haldy. Už, nebo haldy. Mám toho dostatek. Tak, zkontroluji, kolik toho mám u sebe. 95 a nejhorší, že já vůbec nevím, kolik jsem jich měl, ale já si myslím, že jsem jich neměl zase nějak moc, takže no, nevím. Nějak jsem nesledoval, kolik mi tam toho padá. To takhle vyhážu, musím hlavně opatrně, protože přijde lag, zase si to tady hodím na kopici a budu to... Ne. Že ne. Dobrý. Písek, perličky si necháme, to je nice. Kameny a co tam můžeme vyházet. Ale pohodička. 95 kytek, já jsem spokojený, můžeme valit domů. Skočíš pořádně? Skočí. To borec. Jupí. O, zelený klukán, můžem kouknout. Můžem kouknout na fešáka. 95. To není úplně nic marného. Pokud někdo nemáte klukana, kouká teď na stream a řeknete si, hele, toho chci, fakt farmí luxusně bobule a bla bla bla,
Tak tady máte 95, ještě vám můžu kouknout na mapě, kde jsem, plus minus byl trošku zpátky. Takže můžete si klidně pro něj dojít. A tady bychom si teda vzali domů ještě nějaký kaktusy. Nějaký písek tam asi ještě je, anebo aspoň si to schováme do hírny a budeme potřebovat ještě na jedny vrata a na nějaký ty pilíře, určitě i na bejsku, aby jsme si mohli jakoby okolo bejsky udlat rohy, jak to nějak vypadá. Aby jsme mohli nějaký ty kaktusy takhle sebou vzít, pokud zase se to bude chovat tak, jak má. Nice. Tak tady je prase, to nechci zbytečně provokovat. Na hlavu zbytečně neutíká, když tu chci ještě farmit. Tak zase nic. No je to zlo, dneska je to zase zlo. No. Úplně si to užívám. Tak mi můžete napsat, jestli se vám to taky takhle laguje, teď když jste tady na serveru. Zdravím a pozdravím ve spolek, čau Láďo. Jako sběrač a stoupovivlo s nimi přijde jako super dino, ale klokán je určitě topovka a říkám, to není jenom tohle jako to farmení a pohyb je úplně luxus, ale třeba i na to, že ti pomůže s bossama, dá se využít na několik bossů, dá se použít hodně na PvPčko, takže prostě klokán je upí. Tak. A on skoro full váhu, co je to tam dole. Jo, to je prase. Tak prase zatím vůbec řešit nebudu, když jsou barevný, to mi je úplně jedno. Ale tadyhle máme nějaký na Brno City, ty pane, nekeci, že tam neudla takováhle tabule. Ale jdeme tady juknout, já nerad chodím lidem na bejsku. Můžeš vyskočit, prosím tě. Kámo. No, brzo, no, fakt seš borec. A on tam má nějaký ty... Jo, tohle z toho všechno my si pak pořídíme taky, ale... Ale uvidíme, kdy se nám to zadaří, tak. O, tak tady máme starý piano. Jasně, nový skla. Tadyhle větrná turbína pěkně ve dřevě. Super, kotlík vypadá taky jinak, koukám, kotlík je taky jiný, jste se nevšimli, je nerezový, už to není takový ten hnus černý. Nápisy, o, štve mi to, že to prostě přidají, nejde to funkční, já prostě se bojím, když ještě jakoby streamuju a vím, jak už takhle to kolikrát jde naplno a mám s tím problémy, takže to nemůžu využít prostě. Abych to sem pořídil a bojím se těch velkých dinů, že to třeba potom bude úplně nehratelný, no. To se skočí jak nic, úplně blbě. Ach jo. Hádě. Je. Houtka, ta bude 100% vybraná, nebo ne? Takže se. Si můžeme ještě klukana na XP, ale tu už asi máme, se mi zdá. A není otevřená, nevím, proč to nejde. Jo, je. Počkej, to je DLC. To je nová nutka z DLC.
Augusta. Asi jo. Naskoč. Prosím. Ach jo. To asi nepřeskáčem, co? Takhle máme problémy se pohybovat dneska tady po mapě. Oh. Na bejsku. Já si musím přidat ještě tu značku na bejsku, protože jsme se přestěhovali a stejně jsem ji neměl přímo v bejsce. Takže mi to ukazuje úplnou blbost někde tamhle za vodou. Tak jo, ale zavřeme krám. My jsme docela převážený, ale to pohodička, to stihneme. A je za náma raptoři ani nepřijdou. Tak, jdeme uklidit kaktusy, jdeme uklidit kytky. A letíme na polymer. Ať si můžeme spravit nějakou tu ledničku. Tak, kaktusy dávám sem. Tady něco máme, ale proč si nenaplnit pěkně plnou dírnu? Dobrý, ještě nám tady něco zbylo. Máme tady ještě kde vyrábět, co? Jo, ale my nemáme v tom písek, nevadí. Kytky, houby. Já jsem ještě rozhodil ty houby, že jo? No, už nám bude chybět jenom primaso. Narkotika máme, stimulanty. Ještě potom musíme zajistit nějaký stimulanty. A vlastně budeme mít připravený ingredience na to si udělat polívku na staty a můžeme si přidělat vlastně naše staty. Tak, můžete se podívat, nebo koho tady zajímalo s těma pecema, tak vidíte, že teď jsem tady v chillu v té bejce. A ten prach tady, co je teď, ta bouře, počkej, já když vlezu ven, ono to teprve asi začne, jo. Tak máme, zjistil jsem, že vlastně, když tady nechám třeba otevřený dvoje, troje dveře, tak mi to vadí i na té bejsce, nebo aspoň dneska jsem to takhle měl. A normálně se to uklidnilo, až když jsem pozavíral dveře. No, teď to mi to teda neukazuje, což je divný. Protože když jsem tady přes den jakoby tahal věci do vejsky, tak mi to vadilo. Já jsem měl furt brýle tady vevnitř a když jsem pozavíral dveře, tak se to potom to vypnulo. Tak nevím. Nevím. Nevadí, my teď nemusíme počkat, než se nám vlastně uklidní počasí, protože na tu poušť letět nemůžeme. Můžeme si zatím tadyhle odhodit nějaký perly. A tadyhle si můžeme odhodit nějaký ten silk, stan si necháme u sebe. Došlo nám masíko, vezmeme si nový. To nám asi ukradli ty šmejdi malí. A opět tady napijeme. Počkej, já to vyzkouším, jak jsi to říkal. No máš pravdu. Máš pravdu. Za tip, je to super. To hodně ušetří času. A hele, nebudeme teď nic okročovat, takže nechám si longneku doma. Nerad bych, kdyby mi to někde spadlo, od něco jsem přišel, tak abych musel dát longneku znova. A no asi všechno, no. Budeme muset počkat, než se nám to tady uklidní. Možná by se mohly ještě ty stimulanty. Na to nám snad stamina bude stačit. To si jenom popneme tadyhle za barákem. Takže si na ně nakopeme nějaký stimberíska. Tak, to můžeme otevřít. Vyhážeme nějaký bobule, který nepotřebujeme. Semínka taky nepotřebujeme. Vezmeme si jenom mežubery do krmelce. Tohle můžeme vzdělat. Tak šu, makej, makej, makej. A tohle můžeme vyházet. Asi ty hýlovačky v tom malém kotlíku dělat nebudu, je to dřina. Tam my jsme strávili skoro celý stream a udělám tam 50 bod, takže to asi ne. Ale... Uděláme si zatím ty stimulanty a
Můžem dát třeba nějaký narkotika. Tak, šup, šup, šup. Všechno nesli. Nice. Tak to je úplně přesná várka. Myslím, že tady už máme napálíno, ne? Jasně. Další stovečka, takže i benzínu bude dost teďkon. A máme tady nějaký schněný maso. 57 kousků. Jo, tady máme taky. Takže super. Tak, v jednom dáme dělat teda. Zase jsou to dobrý XPčka, teď když budete mít třeba takhle klokana nebo nějakého dina, co vám opravdu bude ve velkém sbírat a chcete XPčka, tak co je nejlepší, tak dělat prostě narkotika, dělat náboje, dělat gunpowder, spunkpowder, prostě co nejvíc craftit, ono to potom skáče. Pasta, úplně luxusní, jo, samozřejmě potom, když je chemička, je to ještě lepší. Ale pokud nemáte chemičku, tak udělat si víc z těch možířů a když to rozjedete třeba takhle ve čtyřech jako já, tak on to potom fakt skáče. Jo, to během chvilky vlastně zase si udělám další levlík a za 5 levlíků už můžeme tady postavit velkou pec, jo, takže paráda. Tak hlavně se nám dělají ty stimulanty, jak říkám, narkotika máme, takže my si můžeme zajistit už potom ty polívky si uvařit. A teď jdeme na tu poušť a jdeme si přitáhnout nějaký ten organický polymer. Tak, vezmeme to co nejblíž k poušti, nemusíme lítat někam daleko. Pozbíráme nějaký kudlanky a už to bude lítat. Náš server běží, no nám taky. A teď, co jsem chvilku tady přehazoval věci a to, tak se to nelagovalo nic. Tak nevím, co to bylo. Snad to bude už v pohodě. Je možný, že se mi něco stahovalo. Že jsem měl někde možná nějakou aktualizaci. A pak je možný, že mi to jakoby lagovala hra. To se kolikrát stává. A nebo třeba kluk tam v pokoji něco stahuje. Nevím, je to možný. Tak, nějakou kudlanku by to chtělo. Čus seláku. Čus. Ne, něco ti tam chybí. Tak, tamhle vidím teda štíry, zatím nevidím někde žádnou kudlanku. Tady to vypadá, že si borci u dropu, že si možná zjistili lokace a mají tady boudy. K těm dropům. Tak jsem si jistý, že... Počkej, já se podívám na mapu. Jo, tady by přesně měl být, takže to vypadá, že tady mají postele a že si chodí tady sbírat dropy. Asi to tak bude. To se normálně dělává, takže tohle to zatím nějak nehrotím. To je stavba jak nic, trošku můžeme říct, že to zase omezuje ty ostatní, když si tam každý bude chtít postavit, tak bude omezený tím jedním, co už tam má tu boudu. Možná, že to je jenom postavený, aby se vám líp hledali ty dropy, ale zatím nikdo nic neřeší, tak to neřeším. A to samý třeba, byli jste zvyklí na Islandu, že když jsem čistil mapu, tak jsem likvidoval tamovačky, které jste měli všude možně rozházený, počas se dají piknout. A pak jsem četl na Discordu, že vlastně tady máte nějakou tamovačku s turitama. Ale zatím to taky řešit nebudu. Pokud to nebude dělat nějaký zle, tak si tam mějte, ale nevím proč dělat takovýhle úplně hrozitánský nějaký tamovačky na vyverny a s turitama. Dá se to dělat úplně jednoduše, bez nějakých těchto vymožeností. Ale třeba to potřebujete, takže to tam nechám. Spíš mám teď problém, že nevidím žádnou kudlanku.
Já jsem letěl na špatnou stranu, že tady ty kudlanky nebudou, ale tady se podíváme na loutku, ta tady bude 100%. Někde. Někde tady bude. Počkej, nebyla to ta... Jestli jsme tady taky nebyli, ne, není. No možná vevnitř. Někdy něco potřebuju, zaletím a za 2 minuty jsem zpátky, mám toho haldy. Teď zaletím na pouš, na kudlanky, kde by mělo být haldy, neviděl, nepotkal jsem ještě ani jednu. Ale vypadá to, že jsem letěl fakt špatným směrem. Tak já si tady, ale tohle taky vezmem, já budu tady drtit ty noutky, než budu ta 82, ať mám chemičku a pec. A pak si zbylý noutky budu nechávat ještě potom na nějaký ty brýnutý dyna. Tak, furt hadi, furt štíři a jinak nic. Tadyhle, kde už to máme odkrytý, tady jsme všude lítali a tady ty kudlanky prostě bývají normálně. A už vidíme, už vidím. Tak, tady si taky zobneme loutku a tím, jak budeme i... Jo, tak tuhle už máme, OK. Tak nic, dobijeme jenom staminos. A půjdeme na to. Tak jak to, měl bych vás normálně práskat. Tak ta kudlanka taky vypadá hrozivě, že je takhle nějaká taková divná. Tak, kde je ta třetí? No, tu už jsme spráskali. Jo, tadyhle. Levituje. Zajímavý. To je hodně zajímavý. To 20. No, aspoň že tak. To nakonec podařilo. Tam byl buklej i ten zvuk, jak ona vlastně letí, než švihne. Tak byla celá nějaká zabugla. A nevadí, ale kolik máme polymerů. Hlavně je chytin, to je super. A ještě tady mám furt odhozený ty perly. Oj, tady je ten frajer. Můžeme se klidně podívat. To je ale jak vám levituju ty kudlanky. 130. Pane bože. Co to je? Jsou úplně zabugovaný. Si děláš srandu. No konečně na zemi. Pojď pábu. Tak, koukáme na to ještě rád. Desítka, to se dalo čekat. A vypadá luxusně. Tak, kolik toho máme? Polymeru máme dost. Letíme na bejsku, ať si to tam dokraftíme.
A to bude sranda potom, ten taming. Vidíš, možná jsme sebou mohli vzít rovnou Ankyla, mohli jsme tady vzít tu jednu fůru metalu ještě. Tam se asi potom zalítneme nahoru. Tamhle vidím ty jakolevu. To ty jakolea nebo není? To je jenom puma. Ty jakolea 35. Tak to určitě stačit nebude. Tady dole jsou pumy. To nic. Tadyhle noutku máme vybranou. My jsme si vzali ještě nějaký XPčko domů, když budeme něco craftit. OK. No, mohli bychom. Můžeme tam rozjet ještě nějaký ty stimulanty, můžeme tam rozjet sklidně nějaký ten jíl, ať nám nějaký ty XPčka ještě naskáčou. I když si myslím, za těch pár hodin, co tady mám na skorčitu odehráno, tak ten progres máme úplně parádní. Pokud nechci tryhardit, tak já myslím, že to je krásně všechno. Tak, tam je nějaký rexík barevnej, ale můžeme teda zkusit fialový drop, třeba tam už bude lepší bič. Jo, ten je tady taky. Nebylo to u tebe, mě to lagovalo taky hrozně. Mhm. Tak je to zase serverem, jo. Pojď, bič. Kopčí maso, polívka. Polívka mám za to proti zimě, tak ta se nám tady bude hodit. Pěra kary, jasně. Nakarna. Zásobárna na vodu. Trochu metalu. Dobré, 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 letíme domů. No, nevím, no. Jako ty lagy dneska, ale fakt ráno já se tady připojil a byli tady lidi, ne, že bych tady byl sám. Tak to fakt čilo nádherně, teď je to nějaký zase třeba oslabený, nebo co je to trvá, než se to načte, nebo tam něco dělají, nevím. S nima je to vždycky těžký. Tak, můžeme si tady vybrat to, co potřebujeme, takže určitě polymer do toho. Ale tyhle věci tak už nestrácím a kamení ani nechci. Tady si dáme váhu, takže máme první dvě tuny. Ale a máme tady i dost chytinu, mohli bychom teda rozjet i nějakou tu pastu. Aspoň v jednom moždíři, pak narkotika a ty XPčka potom letí úplně krásně. Jo, tady to máme připravený na to, takže chytin si můžeme dát sem, tady to máme čistý. Tak, jako další věc, máme nějaký hotové věci, takže ty si hodíme tady do té skříně. Tady v tom nemáme bordel. Pak tam máme nějaký metal, jasně, a to teď to nějak netrápí. Takže. Jdeme udělat 11 lednic, určitě ne, dáme 3 ledničky, to by nám mělo stačit zatím. Teď bude nejhorší to celý překopat. Tady z těch udíren, protože on to docela váží. A nevím, jak se mi to podaří. Je vlastně ale po dobrý. To by mohlo být v cajku. Dáme si teda udírnu tady jednu. A tady druhou. Tak to tam můžeme přesypat. No tam lítne všechno, že jo? Jasně. A vůbec nevadí. Tohle bude těžký. Tady jsou nějaký vajíčka. Tady máme ten kaktus. Ale ten zatím nechám, ale postavíme si tam aspoň první ledničku. Tak se můžeme odhodit.
jsme se dostali k té žírně. A když bychom chtěli dát 3, 1, 2, tak to bude docela na prd. Takže já udělám takhle první základní dvě ledničky sem. A tady rozdám teda nějaký ten stimulant, tak nám vydrží dlouho u žírna. Tohle budu muset přesunout do ledničky, protože to bych jak nemles. Okay. Tak, dobrý, zůstalo u mě jenom to lehčí. Takže to je super, no a tu třetí ledničku hold budu muset zase vymyslet, možná půjde někam postelinám, možná před tady stoly a tu další ledničku bychom mohli dát sem, tu třetí. A to bychom třeba použili, ale to bychom třeba použili potom už jenom na ty hamburgery. Aha, já ji můžu jenom rozbít a udlat novou, OK. Jenom na hamburgery a na hotový pití. Tak, takže bychom to měli takhle. Jo, a vlastně zvířata, já jsem schopný dát zatím jenom tadyhle do udírny a mohli bychom ještě se rovnou podívat právě na ukryolidnici. Tak, tadyhle si dáme teda pan Ponder, zapneme ještě nějaký ty blbince. Tady ho dodíme materiál, uklidíme si krámy u sebe. Uklidíme skříň, ale já jsem to teď asi podělal, jo, protože já jsem už druhou postel nemám, já musím udělat tu postel a vykratit si ji, nebo tady z kapu a bude zase problém. Tak to mělo stačit, kolik můžu udělat 2, určitě si tu druhou schováme, ať máme náhradní. Okay. No a dáme si ji třeba tadyhle před to. Takhle nějak může být. Tak, skočíme ještě teda na nějaký ty stimulanty. Takhle nám běží XPčka a rovnou i nějaký ty narcoberries. Pozapínáme to tam všechno. Nějaký XPčka, vidíte, že už budeme mít levlík, jo? To je prostě paráda, když to takhle funguje na té base. Všechno tam rozjedete. Tak já to budu muset dělat asi takhle, protože k sobě to házet nemůžu. Tak nebudeme brát nic jiného než narkotika. Berízka, tak. Napadne mi co nejvíc, co se do toho kokana vejde. Ještě jenom takhle a potom už by to mělo stačit zase, si myslím, že tady nemám tolik skvělýho masa. Okej, tak. Stanem se až na pejsku. No, no, skoro. Ale je to dobrý, je to dobrý. Tak, pojď nám hned vyrábět, kluku jeden. Vlastně všechno nepoberu a to vůbec nevadí, dáme to na dvakrát. Takže tady začneme. Ne, tadyhle budu muset kaktusy teda ještě schovat. Zahodíme zatím kaktusy. Ledničky potom poupravíme, to je v pohodě. Tak, teď teda ty narkotika a jak jsem říkal, asi budu mít problémy už se svým masem. Musel bych možná třeba nějaký karna, prime maso, aby mi tady rychle schnilo. Tady určitě se neměl nic. A tady je to bída. A to jsem nějak nedomyslel, no. To jsem nějak nedomyslel, to schnilý maso. Takže to pořeším potom, ale teď teda skočíme ještě, nebo jestli tady mám nějaký kamení.
Yes, tak si dáme dělat aspoň pastu. To dává taky hodně slušný XPčka. Tak, zase bude i pasta, což je fajné. A tady ještě můžeme vyrábět teda nějaký foundry. Nebo spíš gunpowder, tak. To tam víme. A jo, skočíme teda na farmy ještě nějaký prajmaso, ať nám to tady schněje, ať máme na narkotika. A potom bychom teda... Jo, tady nemám nic. Tady bychom potom ještě asi tady mohli dostavit to zábradlí nebo ty pilíře. Něco bychom tady nakraftili. Možná teoreticky. Jo, tam už nic. Tady mám jenom... Jaký hmuzlí mám prázdný? Žádný. Tady někde něco vyrábím. Tady to mám na narkotika, tady to mám stimulanty. Okay. Takže to asi nebudeme předělávat, ale máme tam hotový. Máme něco hotovýho. Asi si právě vezmu teda k sobě nějaký flint. Tady si z pece vezmu nějaký dřevo. A zbývá nám ještě spousty XPček, tak proč to nevyužít? A udělám u sebe ještě nějaký pilíře. Dáme si pauzu a ono to úplně krásně vyjde, se nám to tady u sebe vykrafí. A ty si myslím, že můžu udělat všechny, co nám tam bude chybět. C23, OK. Tak, dodácí pauzu, hned jsem zpátky a budeme pokračovat. Tak, jsem back, máme level kam. Jinak, krevetka u sedláku, zdravím všechny, čau krevetko. No, to byla kudlanka ve skluzu, no, to bylo hrozný. Mají to nějaký rozbitý. Pozri, jak se jaký level, ale na to je čas. Rek se určitě tady nějaký uděláme, ale na to je spousty času, takže nějak se tím zatím nezaobírám. Pěkná base, díky.
Nevíte někdo, kde tady najdu včely, prosím, prosím, smutně koukám. Hele, myšmenek, kuky na Discord, někdo už tam posílal i fotku, kde přesně se nachází. Mám za to, počkej, když dám takhle mapu, tak já si myslím, že tadyhle někde v téhle oblasti by se měl najít. Ale na Discordu máš úplně přesnou lokaci, jo, takže kuky na Discord a měl by se tam najít. Dělej řadu ledniček před... Dělej řadu ledniček před Dynamos Grillem. U Dírnama s Grillem. Jo, takhle, no. Já to zase, hele, fakt tady to nechci nějak moc dělat. Já fakt jakoby nechci. Já bych mohl dát třeba grily na sebe, ledničky na sebe, dá se to dělat přes ty pilíře, viděli jste to na Islandu, ale nebudu tady dělat nějakou vývařovnu. Zatím takhle mi to úplně stačí. Čus, kámošově se v Arku Survival Evolved na PS4 připojil ke mně, nevíš co s tím? Čus, kámošově se v Arku Survival Evolved na PS4 připojil ke mně, nevíš co s tím, jako... Si pomožte plus někdo. Teď já nevím, jako jestli se připojil k tobě, jako že to nechceš, anebo že se nepřipojil k tobě a chceš to. Teď to nějak z toho nemůžu přečíst. Vem si plus Tony Dragona, vezmu až půl na dřevo. Zdravím všechny, čus Martine, tak jsem konečně stihl stream, sice pozdě, ale jsem rád, že se dívám na záznam. Pohodička. Bárlej, dobrý večer, zdarec všem, koukám, lednice už chladí, takže rozvoj báze je úspěšný, ale jo, už jsme to tady dali nějak dokupy, takže pohodička, úplná pohodička, tady máme nějaký materiály, máme tady i to. Už nějaký hotový pilíře, ty bychom se potom, na to bychom se potom podívali. Horší je, že teď mám problémy, já jsem si tady nafarmil dost bobulí a nemám schyný maso, takže my se ještě zalítneme s RGkem, ale teď to přestalo úplně lagovat. Krásně to funguje všechno. Takže to jsem úplně spokojený, že se nám to takhle uklidnilo, nevím fakt co to bylo, ale zaplať pámu, že to takhle funguje. Tak, stimulantů už bude taky habaděj, jakže, jak říkám, uděláme polívky a změníme si staty a uděláme si první hamburgery. S tou vodou to je horší, poněvadž ta voda prostě špatně se to dodává do toho malýho kukru, to si počkáme na ten velký kukr, ale hamburgery už budeme moct úplně s přehledem používat, což bude super. Tak já zkusím pohledat nějaký karna, protože to je nejvíc primasa. Je to rychle na zabití a rychle to schnije, to prají maso, což bychom mohli udělat ještě potom nějaký narkotika. Tak vidíte, že máme furt levlík, dáme si fortitude a už nám zase skoro půlka utekla, jo. To je fakt skvělý, pokud děláte pastu, děláte narkotika, kraftíte u sebe, tak ty levlíky se dají nazbírat, když tady máte spousty noutek po celý mapě, takže třeba jsem i četl, teď nevím přesně od koho, někdo mi psal, že jak to je s přesouváním postav, zatím nevím nic novýho, vím, že to je akorát rozbitý a že nechce začínat od nuly. U někoho to chápu, jakoby, že třeba není čas nebo tak, ale vidíte, že tady se prostě s tou postavou dá se to nalevlit během chvilky. Jo. Třeba je těžší ten začátek potom, ale dá se to. Kdo si chce zahrát, tak jako není to žádná úplně překážka. A říkal jsem potom, když budete mít tady rozjetou bejsku a na Islandu a budete mít dvě postavy, tak až to bude funkční, tak ten, kdo bude sám v tribu, tak já mu přes admina vlastně to spojím, ty triby do té jedné hlavní postavy, jo. Takže fakt to není žádný problém takhle si to tady zahrát. Já to určitě takhle odehraju a takhle vím, že někomu tady ještě potom pomůžu, aby nás to neomezovalo v tom, že si nemůžeme sem vzít postavu, tak to nebudu hrát, to určitě ne, takže tak. Jinak zase, musím na to udělat reklamu, pokud kdo tady koukáte na stream, líbí se vám
jak to tady hrajem, máte třeba máte chuť si tady s náma zahrát, tak jediná podmínka, co je, tak tady musíte být členem. Je to pro ochranu mě, toho serveru, ale i pro vaší. Člen je tady od nějakých 15 korun, já z toho mám 8, takže 0,0 nic, ale toho člena si musíte pořídit, těch členů je tady několik, samozřejmě ty, co mě třeba chtějí, sledují díl, chtějí mě víc podpořit, jako dneska jste toho člena potom zvýšili, tak můžete si pořídit toho nejslabšího člena, potom propojit člena s naším Discordem nebo s mým Discordem a máte všechno pod videama, pod streamama a potom už je úplně jednoduchý se připojit, protože se vám tam otevřou růmky s pravidlama. Pravidla si přečtěte, jsou docela důležitý, jako tam je třeba nezastavovat curky, což taky se tady děje docela, taky jsem si to všim. To samý tamovačky taky by nějak neměly být, ale říkám, jsem tolerantní, takže zatím se, není to přeplněný, nikdo to nehrotí, tak to taky hrotit nebudu. A jo, říkám, přečíst si pravidla a můžete si přijít zahrát, je to úplně bez problémů. Je tady spousta lidí, co vám pomůžou, co vám poradí. Je tady Discord, který je plný informací, co se týče on mapě, kde se co nachází. Když někdo potřebuje otevřít bose, tak vám tady borci pomůžou, pokud si na to netroufáte nebo chcete to uspíšit. Ty, co nechvátají, můžou si hrát sami, nemusí s nikým komunikovat. Je to fakt na každém, kdo jak ten ARK si chce hrát. A nezbývá nic jiného, než se připojit a zahrát. Koukám, že máš Kulkana, už si jel v jeho kapsíce. Ne, ne, ne. Ještě jsem nejel, ale jak jsem sám, tak já bych si do ní mohl jenom sednout. Ale samozřejmě dřív na Evolvedu, tak samozřejmě, když jsme chodili ve dvou pose s jedním Kulkanem, tak samozřejmě všechno už mám odzkoušený. Tak, tady je to super, tady je to samý Karno, tak to bude samý Primaso. Vypadl mi ho. Yes. A je dobrý, že se s tím člověk rovnou i vyhýluje a ještě nafarmí. Míra, zdarec všem. Čau Míro, zdravím tě na streamu. Blanka by byla taky cool, líbí se mi jak farmí, akorát sejmout toho Devorna. Ale Kudlanka je OP. Určitě jo, je superová, pokud třeba hrajete ve dvou, ta Kudlanka je fakt skvělá, dáte jí do ruky krumpáč a ta jede. Nevýhoda je, že má strašně malou váhu a nemá redukci, takže třeba když máte třeba slabšího Arjika, nemáte moc váhy, tak toho moc neodnesete, ale jako Kudlanka je taky superová. No. A samozřejmě hlavně, když můžete farmy, tak máte i obranu, jo, protože je fakt silná. Dáte krumpáče nebo meče vlastně do těch jejich páků a ta opravdu dává. Tak to je asi 150. Karno. Tak nám to docela dává zahulit. Ale nevadí, už to máme. Tak pohodička, my se trošku dohýlujeme. Bez se zase toho tolik bát. Tak, koukám, kolik toho máme. Spousty krámů, ale taky spousty masa, takže to je úplná pecka. A furt jsem ještě nesložil doma ty perly. Jinak, kdo potřebujete perly, neviděli jste z záznam, určitě koukněte. Dostal jsem tam i rady, kde jich je fakt hodně. A třeba s bičem si tady nazbírat mraky perel je paráda, nemusíte vlézt ani do vody. Takže máte i tip, můžete kouknout na začátek. No, my půjdeme pomalinku zpátky.
Tak tuhle fůru těch perel, ty bychom si mohli schovat, pokud bychom chtěli dělat pak nějaký sedlo, nebudeme potřebovat tolik elektroniky, tak pak máme i perly. To bude pohodička. Jsem si nebyl jistý, ale to nebyl Karno. Takže nejdřív si uklidíme teda to, co budeme používat. A potom jenom zahodíme to, co tam zbyde za ten šuvix. Tady dole tohle uklidíme, jaký ty šípy můžeme. Ajc, takhle ne. To ještě zahodím zpátky. Takže nějaký ty perly a teď můžeme teda tohle vyházet, tohle vyházet, tohle, tohle. A tady ten začátek. No už nám tam zůstalo jenom to libový. A něco si napečem pro sebe. Něco teda necháme v nějakým dinovi a tam toho raptora, jo, tam je raptor vzadu. Počkej, ty perličky bychom si mohli dát taky sem někam. 44, 31, 13, možná sem může být. Když on je v tom takový zatím pořádek, nepořádek tady v těch skříních. Tak otvírej, co se děje. Animace dobrá, ale jako do skříně nevidím. Tady to jde. Tady to nejde, jo. Tak já to asi vysypu zatím sem. Tak a do jedné údírny já jsem skládal i ty itemy. A teďko v tom takový bordel, teda v těch údírnách, jak jsem to předělával. A tadyhle bychom mohli dát aspoň, ať to máme nějak oddělený, tak si dáme vedle. Než budeme udit nějaký přímo primaso a to, tak si sem dáme vlastně nějaký mezisklad na ty narkotika, stimulanty a na itemy. Pak si uděláme malý bedničky na ty itemy. Tak, šípy, můžeme dát sem. Tak, teď si k sobě nahážu to primaso, ať že ve mně to schnije rychlejš. By se dalo něco napíct na ty polívky, ale a to je furt půsty času. Jo, to jsem vyhazoval ten bordel. Tak, ještě až přestane bouřka, tak si slítneme pro ten metal nahoru, ať tady můžeme rozjet ty pece, ať máme zase na příště dost metalu. A my si teď tady už počkáme jenom na to schněné maso, ať nám to může vyrábět. A co se týče stimulantů, tak ty už máme tady hotový. A ještě jsem někde řešil pastu. Jsem řešil tady. Tak, tady nám chybí kameň. OK. Tak, může být. Chci mít, pak mrknu na záznam, zatím zdár, hele, čus, Míro. Pouštní červy nemají dávat černé perly, mají. Zabili jsme jich pět a perly nemáme. Nemáte někdo zkušenosti? Ne, mělo by z nich být perly. Měli, normálně. Tak to je docela zajímavý. Škoda, že nemám nějakou silnější vyvernu a díkem se mi to zkoušet nechce, když není brídovaný.
To si nejsem jistý, jestli bych to dal, ale perly by z půšního červa měly být. Plus ty rohy na ty kudlanky na ochočení. Takže nevím. První kousky. Tak to netuším, ty brďo. Tak, zase vás tu přes 40, tak vás tady všechny zdravím. Jinak tady ještě chci pozdravit Jiřího Palečka a Tilly 1990, dali odběry. Takže děkuju moc. A Barley zase tady hodil lineu 50 korun večerní pohodička, tak samozřejmě děkuju moc za donate. Díky, díky za podporu. Tak, my počkáme ještě na ty čtyři kousky a půjdeme makat dál. Tak, teď se nechce nějak vzdalovat, když už to tady máme takhle rozjetý, ať nám to zase dá nějaký XPčka, i když nám už XPčka nejdou z noutky, ale i tak. A využijem to tady oběhnem ty rohy s těma pilířema, aby jsme si to udělali trošinku hezčí, aby to nebyla prostě jenom taková suchá bouda, ale měli jsme to pěkně tady orámovaný. Samozřejmě jsem zvědavý potom, až bude tenko, ne, ještě jedno, tak. Samozřejmě potom, až bude to westernový, to DLC, až to zprovozním, tak těším se na to, až si tady s tím pohraju. Tak, tady to můžeme samozřejmě na taky okolovrat. Máme jich ještě 14, tak proč ne? Ať to máme pěkný. Nebo pěkný. Ať to nějak vypadá prostě. Tak, tadyhle jsme to udělali taky, tak samozřejmě to musíme udělat u všech těch dveří. A já to tady protáhnu, nevím, jestli to bude nějaký krásný, když to tak vidím, ale nechci to mít, jak jsem říkal, no, dva plůtky a potom v obrovskou bránu, tak aby to nějak navazovalo, nebo aby tady k tomu něco taky šlo přidělat. Aha, tak to jo, zase lak. To budu muset pořešit Dále asi hákem. Přispěl 50 korun českých přes superchat. Večerní pohodička. Přesně tak, večerní pohodička. Tak hele, a když jsme u toho, teď potřebuju kůž, potřebuju se tam přitáhnout, takže hák. A ty háky bychom si tady nějaký mohli nadělat. Tady se nám teda vytváří i pasta, protože počítám s tím, že nějaký háky určitě budeme potřebovat třeba do nějaký kejvky. Kolikrát, když po něco půjdem, je třeba se někde přitáhnout, tak ty háky se nám budou hodit. Takže si jich tady pár uděláme. Teď si teda vezmeme tadyhle jeden, ať se tam můžeme přitáhnout a zrušit ten pilíř. Tak do té kuše. Tak, protáhnem to. Jo, tady ještě plíz nemáme ani dole. OK, takže tady to se taky doděláme. No nevím, takhle já bych to udělal, až to bude v celku, jak si myslím, že to bude vypadat líp než teďkon. A pak do toho můžeme dát ještě nějaký prvek, aby to bylo nějaký, aby to bylo hezčí, než to je. Tak a do té doby, dokud se nám tady bude
době, dokud se nám tady bude vytvářet ta pasta. Možná, že už je hotová, koukneme na to. Tak to bude zkusit zbírat, nebudu. Tak zaletíme nahoru, jo, to už je hotový. No, nemáme ty kameny. Zaletíme si zatím nahoru na ten metal, ať to tady můžeme zapnout. Teda budeš taky streamovat, potřebuji něco televize, místo televize. Hele, tenhle týden to bude bída, já mám tenhle týden odpolední. Takže tenhle týden nevím, jak se k tomu vůbec dostanu a jestli bych něco zvládnul, tak třeba v pondělí bych mohl natočit video a poslat vám třeba v úterý ve středu video. Abyste měli něco třeba v prostředku týdne. Ale samozřejmě potom bude stream v pátek, no to ani ne, no, v sobotu. Tenhle týden to je špatinka, no. Tak krystaly zatím nepotřebuju, takže to brát vůbec nebudem. Tenhle týden je to špatný. Jaký je moje povolání? Náročný, kámo. Tak, tady metal není ani až tamhle dokonce. Tady nikde není. Můžeme na metal jedině tamhle ke skalám. Ale tu jednu fůru bychom mohli sfouknout, ať už se tam něco vypalujem. A je to docela štreka, ale nedá se svítit, no. A teď ještě bude horko, tak doufám, že to zvládneme s hápečkama, než to začne topit. A zvládneme to na base. Já jsem si nevzal sebou stan. Vůbec mi to nenapadlo. Tak jinak, pokud chcete někdo dělat Fénixe, tak při tomhle počasí na něj můžete narazit, což znamená, že někde bude lítat, můžete ho začít pálit vyvernou, můžete zkoušet cokoliv. Nejlepší je, pokud chcete dělat Fénixe, tak si vzít vyvernu, vzít si nebo Argika, ochočit si Parasaura, dát si vlastně na hledání dinu a dáte si to na Wildový dina. A ten parasaur vám ukáže, kde je zahrabaný v zemi. A potom si k němu postavíte tamovačku. To já vám tady vysvětlovat nebudu, to já můžu ukázat potom při nějakém streamu. Ale takhle je to nejjednodušší najít si nějakého Fénixe, pokud nepoužíváte někdo mody, jakože si to naklikáte na nějaký GPS, a on vám to přesně ukáže. Tak nejlepší způsob je přes parasaura. Potom samotná tamovačka. Je to asi jenom 6 struktur, je to strašně jednoduchý. A jako nový item máte v inventáři vlastně ty lahve na olej, který můžete zapálit. A tím vlastně toho Fénixe upalujete a úplně jednoduše ho tamenete. Jsou na to i mraky videí, můžete určitě na to kouknout. Pětka. Takže jak jsem říkal, když budete chtít si dělat Fénixe, doporučuji si ochočit Parasaura. Určitě je třeba lepší teďko už na tohle to vyverna, tím stylem, že to prolítáte víc. Pak je dobrý, když máte nějakou znalost, kde ty Fénixe, kde na ně můžete narazit. To je taky třeba dobrý si zjistit. No a potom samotnou tamovačku, ale všechno dneska se dá najít na YouTube. My si určitě Fénixe uděláme. Určitě ne v prvních pár dílech, protože nemáme ještě ani jednu vyvernu, budeme to dělat prostě v klidu a postupně, ale určitě si ukážem taming a je fakt strašně jednoduchý. Takový žvejkárny, karabiny, co jsem viděl na YouTube. Určitě si to udělejte nějak rozuměji, než co jsem viděl za ty experty. Ale jak říkám, základ, parasaur a pak je strašně jednoduchý. Potom, když vám přijde tohle z toho horko, a teď nevím z hlavy, jak se to přesně, ten heat, nebo jak se tomu říká, tak pokud dobře postavíte tamovačku, tak on ten Fénix vzlítne a zasekne se vám přímo v té vaší tamovačce. A pak už ten taming je opravdu jednoduchý. Není na tom vůbec nic složitýho dělat Fénixe, jo, takže každý si ho tady můžete ochočit. Samozřejmě,
co si budem, Fénix je úplně k ničemu, protože vypaluje pomalu metal, nic neunese, nepřistane, furt někde musí lítat. Myslím si, že prvních pár dní, když to tady někdo uděláte, tak je budete mít vystavený na bejsce a garantuju vám, že pak je budete mít poschovávaný v kryopodech. Nevím, za mě Fénix není až tak úplně, je krásný, je to něco novýho, timing je zajímavý, ale není to nic, co jako úplně nutně potřebujete. Až potom, když už bude gacha, tak potom řeknu, že Fénix je OP a když budete mít možnosti naklonovat Fénixe, tak pak je fakt OP, že vůbec neřešíte třeba bílý perly. Jo, to je fakt potom neskutečná farma. A jak jsem říkal, když to zkombinujete ještě se šnekama, tak vlastně je to bomba potom. Tak, já bych se nejradši nechal všechno, ale ještě furt nemám takovou váhu na těch RGkách, nemám ho ještě tejmutýho. Jo, já už vím, co jsem chtěl dělat dneska ještě na streamu. Aj, tak to ještě tady nafarmíme a ještě pojďme něco vyřídit a to je klimatizaci. Já už jsem si chtěl konečně vybrídit nový Dyna, svý vlastní imprintovaný Dyna a chtěl jsem dát klimatizace, až bude elektronika, až bude polymer. Takže já tady jenom poklepu, co unesem. Jinak můžete vidět, že mi HPčka jdou pomalinku dolů, takže musím si to furt hlídat. Je to nebezpečné, aby jsme se dostali v pořádku domů. Tak. Protože tenhle RG má třeba 2 tuny. Když potom na sebe budu mít imprintovanýho, bude mít třeba 2,5 tuny. A to je fakt potom znát. Takže určitě musíme vyrobit ještě klimošky. Koukneme, co nám tam chybí, musíme hlavně otevřít. Mám za to, že nemám ještě otevřený, proto jsem si toho nevšiml. Když jsem koukal do fabrikátorů, co by se mohli vyrobit. Ale hajc. Macka. A tady mám metal, holka. Asi bude fight, a ten metal chci. Nebo se na nás vybodne. No, ty vole, odpolední děsná směna. Nevím, mě ty odpolední nějak až tak úplně nevadily. Od té doby, co jsem jakoby třeba, když jsme měli partu a jezdili jsme na chaty a jezdili jsme na ryby a nevím, samý akce a kalby a tohle, tak určitě jo. Ale potom vlastně, jak se to roztrhlo, všichni se oženili, dali, mají rodiny, jo, a vlastně v hospodách se nehulí, nikam nechodím. Tak mi to nějak ta odpolední nevadí. Počasí večer přijdu, zahraju, třeba kuka na bednu, v klidu se vyspím dopoledne. Nevím, no, každý to máme nějak, ale říkám, úplně nějak mě to nevadí. No, letíme na base. Uvidíme po cestě, jestli bychom ještě krouhli někde jeden, dva kameny a jdeme dělat ty klimatizace. A cryofridge, přesně tak, Ivo, vidíš, pro jedno zapomeneš druhý. A to taky, no, aspoň jednu bychom mohli udělat, určitě. Zase bude čisto na bejsce, uklidím si potom u dírny, uklidím si ledničky, to třeba takovýhle věci už za kamerou, to už vlastně nebudu nějak zdržovat, nebo nudit. Ale tu výrobu si spolu uděláme samozřejmě. Tak metál už tady asi nic, musel bych zase jít tak nějakým skalám a s tím, jak mám žízeň, za chvilku mi půjde torpor. HPčka už budu mít na půlce, tak si myslím, že to je ideální mazadrnou na bejsku. Tak tamhle máme i červený drop s proužkem a jestli to je teda už můžu otevřít, tak tam praskám. Jak tam uvidím vyvernu, tak ji smotám křídla, zauzluji. A nebo už tam někdo bude čekat a bude mít smolíka. To je jedno. Ale s proužkem, tam už by třeba si myslím, že tam bude pumpa na olej, to tak bývá.
možná nějaká raketa, C4, ale mohl by tam být právě ten bič. Možná tam bude větrná turbína, to tady taky bývá docela často, ale ten bičík nějaký lepší by jsem chtěl. Ale nejdřív musíme na bejsku a hlavně se trošku dohýlovat, napít. Pak to bude dobrý. Tak já to vezmu tadyhle zkratkou, ať to nemusím celý oblítávat. Ono nám to vyjde úplně akorát, než si jede dolů. A já říkám, no záleží, jestli se někdo nepřilítne dřív, to je úplně jedno. Nehrotím to nějak. Jo, Arkopedy, jestli už jsem vzdal. Už to je takový těžký, no. Já jsem teda vzdal už ty servery z Evolvedu. A ty už jsem rozpustil, to už jsem prostě ty servery, co jsem měl, ty dva, tak to už jsem pustil. Pak jsem si říkal, že bych mohl pokračovat vlastně na Extation, na Ascendantu, protože to je plus minus úplně stejný. Akorát ty zvířata tady nejsou chytřejší, já za mě jsou víc blbější. Akorát to omezuje, ale není to, že by jsem si řekl, že ten je mazaný, to vůbec ne. Akorát to zdržuje ten timing. A říkal jsem si, že bych pokračoval tady v tom, protože fakt jako ty zvířata, jestli je to furt stejný, je to furt dokola, občas tam přijde něco novýho. A nevím, no, jako... Nevím. Aj, tak to se mi moc nepovedlo. Čekaj, já tě trošku stáhnu zpátky. Tak, složíme si to tady. To jako se nemuselo. Tak, toho metalu moc nemáme, co si budem. Došáhnu na tu vedlejší. Ne, došáhnu. Tak to složíme tady. A letíme si pro ten drop. Nevím z toho Arkopedy, nevím no, jako lákalo mě to a jako by bylo tam co ukazovat furt, ale přijde mi jako když už to lidi prostě znají, to zhlídnutí tam nebylo, nebylo to nějaký, že bych, on už někdo vybral, nevybral, tak jdem, nevím no, vůbec nevím, Dejvo, čau. Byče jsme v dropech nenašli, to je divný, skorčet s tím je vždycky proslulej, vždycky tady ty byče, prostě blueprinty a hotový byče a měli by tu bejt. Tak, dropek nám zmizel, ale myslím si, že to je tím, že mám staženou, ne, Argík. Tak, si někdo pomohl. Odpolední, ať mi uteče. Dík. Já myslím, že moc utíkat nebude, ale... Týden bude takový naprt, no. Uvidíme, jestli bych teda nějaký to videjko aspoň vydal třeba nějaký taming. Aspoň něco, nebo tady, jestli budu něco upravovat na bejsce, tak bych to mohl ne nastreamovat, ale prostě hodit do videa. Aspoň byste měli na co kouknout. Takže, koukneme na to, jestli bychom si mohli vyrobit tu kryolednici. A teď, jestli už na to máme levlík. Čekaj, není ona až někde dál. Ale ona je až tady. Jestli to je ta... ty klasický kryopory, ty naše. Jo, tohle je ten, ty normální. Tady máme vlastně empty kryo, chamberon, a oni byli předtím nějak to, ne?
No, my to máme až daleko. My to máme až tady, ty brďo. Na 88. Nebo to jsou ty klasický a ty módovaný už máme tadyhle ty. Já bych řekl, že ne, ale nechci kecat. Empty cryo. No jasně, to asi by nemělo být. Empty cryopod. Empty. No jasně, no. Budeme muset počkat. Ty modované jsou na 80, jo. No, tak to máme smolíka. Nevadí, takže aspoň víme. A teď tu klimatizaci máme tadyhle. Krystaly, metal, elektronika, polymer. Možná i tady máme úplně všechno. Jsem zvědavý, kolik jich budeme moct udělat. 13. Zbohutídla potom do budoucna vyverny. Tak jich budu potřebovat víc. A normálně udělám. Udělám je, teď je určitě nebudu všechny pokládat, poněvadž nechci tady poslouchat ten randál od nich. Takže si je dám potom někam jinam, ale na ty hlavní, na ten hlavní, na těch pár dynů obyčejných, tak nám bude stačit. Tady si někam dáme zatím dvě, tři, aby nám to vylíhlo ty základní dyna, potom co se týče vyverny a ostatních těch náročnějších. Tak na to uděláme, určitě tady dáme pod podlahu a dáme si je hodně daleko od nás, ať nás to neomezuje. Dáme si třeba tři, si myslím, to by mohlo stačit. Zkusíme to na ty vajíčka od toho RGK. A ankyláčka. Asi myslím, že to by mohlo být v lati. Můžeme si je postavit někam sem. Zkoušíme to tady. Dáme si je takhle. Vyhodíme tady vajíčko. Jasně, už nám funguje. A ankyláček si myslím, že bude to samý. Taky úplně bez problému. Jasně, 52 minut. Ten RG teda trval 58. Okay. To můžu zahodit, takhle to můžeme taky zahodit. Hlavně je dobrý s tou klimoškou, že se o to člověk nemusí starat, ne jako nějaký louče a to a tvrdnout u toho, ale můžu to tady nechat 50 minut a bude to do pohodičky. Tak jo, takže my si tyhle ty klimošky, zbytek si schováme, máme je připravený, takže to je fajn. 36, no, možná to dám sem do struktur, ať se mi to nemotá. Jo, a to jsem ještě přehodil předtím špatně, to by mělo přijít úplně vedle. Dobře. Takže super. Vidíme flint. Máme skříň na to, kdyby se tam mělo vejít. Mělo tady. To bylo zase jiný cajky. To nevím zase, no. Rázuju to tady jako koťata, ale ono to jinak nejde, no. Ale my tady asi zapneme, ať se dělají tady ještě nějaký ty náboje, stejně to budu potřebovat, ať se to tady vzdělá a můžu vzít tadyhle normálně ten gunpowder, přehodit si to do smity. Tady si schováme perličky. Taková pohoda, tak on už a
Ale teď bychom mohli mít klidně úplně pohodičku na to, vzít si ještě nějaký prej maso a napéct si to prej maso za prvý, ať si dláme už uzený, může se nám to hodit na imprinty a samozřejmě i na nějaký polívky nebo na kýble a potom hlavně na ty dvě polívky, ať si můžeme změnit staty, takže ještě tady pobijeme nějaký karna, dojdeme to rychle napít, ať máme třeba, nevím, 60 kousků. 60-90 kusků, bude to dobrý. Jinak dnes jsem byl s hráčmi na bose, pri respawně jsme nemali věci, třeba dávat věci do dina. Záleží na jakým jste byli bosovi, jestli jste byli na overseerovi, tak tam je prostě nejlepší, když máte sebou nějakýho dina, který ho tam třeba necháte uvrat, anebo aspoň když jdete v teku a máte sebou vidru za krkem, tak to potom naháze do vidry. To je normální. A jestli myslíš nějakýho klasického bose, tak to by se nemělo stát. Měli byste se normálně spadnout s věcma tam a spadnout i s věcma potom na obelisku, bez problémů. Máme nějakýho Arju, nějakýho karna. Tady jsou karňáci. A to je super, buď dole. Tak vás nechci vůbec, tečnej fight. Ragnar. Mě stačí, jinak jasně, myslím, že Elvisida, když ho porazili, tak se objevili bez věcí a to se stávalo Elvisi, ale ne na Elvedu. Po poražení bose si musel dát věci do dina. Jo, jo, to je furt stejný, to je furt stejný. A jak říkám, když my jsme třeba nechávali Rexe utíká tam ubrat, šli jsme ho zabít třeba v teku, že jsme ustříleli. A potom je dobrý naházet ty věci právě do dina. A nebo se to dělá, že si necháš za krkem vidru a jak to skončí, tak se skočíš dolů, schodíš vidru ze sebe a nahážeš všechny věci do vidry. A ona pak zůstane u těch dveří, vlastně kde se otvírá ta arena. A ty si tam potom jenom dolítneš z basky a máš tam vlastně vidru s věcma. Červenou blízku, nevím, jak se volá. Jo, myslíš toho overseera. No, na červeném obelisku to je na draka, když jdeš. A to by mělo klapnout, že skončíš bose a měl by si se s věcma spadnout na obelisku. Ale hele, plno věcí je tam prostě rozbitých furt, jo. Ale pokud myslíš overseera, tak ten je vlastně ve vulkánu, v té sopce obrovský. To je ta 15, přesně. Jo, ale my jsme třeba na Islandu chodili ty bose a boss tam třeba nebyl, byl neviditelný nebo lítal za arénou, takže jsme ho nemohli hitovat, on nemohl za náma. Spousty chyb tam mají, prostě je to rozbitý. Jo, a nebo když jsme tam umřeli, dá se to udělat tak, že hned zapneš, třeba jdeš na alfu, nezvládneš to, zůstane ti tam taška a ty můžeš okamžitě zapnout hned gamu a ty věci tam máš v tašce, správně. Ale my jsme třeba ty tašky měli ve vzduchu, pod podlahou,
Jo, takže fakt... Je tam ještě mraky rozbitých věcí, co musí opravit. Tu na skorčet u teba. Už jste byli tady bose, normálně, tadyhle na Mantigoře. Ale to by mělo být úplně stejný. Klasický boss, ať je to tady na Islandu, pokud jdeš z obelisku, jdeš klasickýho bose, jo? Tak normálně s věcma se spavneš tam a s věcma se spavneš potom zpátky venku. Pokud ne, tak je to chyba hry, jo? Je to prostě zase chyba od strany wildcardu. Tyhle informace jsem tam zatím nečetl od nich, že by byly problémy s bossama. Nikde jsem zatím nic na mě takovýhle nevyskočilo. Takže nevím. Ale prostě tak, to je wildcard, no. To prostě, to tak je, s tím nic neuděláme. A tamhle je Reaser. Ten dá taky spousty primasa, je to jenom desítka. Já doufám, že neklepneme do toho titána. A můžeme klidně Reasera tady zabít a pak bychom to letěli domů na pes, protože se nám asi zkazí to, co máme z těch karnů. A už zase nechce to přistávat, zase lagy, ach jo, kolik toho máme. No, máme to hodně málo. Máme to hodně málo. Já nemůžu bouchat zase. Ach jo. A nevím, asi poletím k baráku, no, protože se nám to kazí, nevím, jestli bych to stihnul. Hele, tadyhle je ten malý šmoula. Pokaž. 15, to vůbec nevadí. To vůbec nevadí. Můžem si klidně vzít. A co, jak jste dopadli na Mantikoře teda? Posporažen. Taky overseer, ten by nám taky ještě mohl něco dát. To bude jaký asi malinký level, když jako pick je barevnej. A potřebujeme stejně tu staminu tady doplnit, tak já tadyhle toho cvrčka zahodím. Tak to není dost tak malý. Ale mohli bychom to zvládnout. Je několik, z toho by jsme sparmili všechno, z toho by bylo dost primosa. Ale na to by byl dobrý ten druhý RG, který mu jsem dal na damage, no. To je nosič a je to znát. To je salát. Ty lagy, to je hrozný.
Tak pěkně to fungovalo už. Tak pěkně to šlo. Menu. Tak, kde máme to prdělu malýho? Doufám, že nám někde nespá někde daleko. Já ho teda nikde nevidím. Tak asi nebude. A nebo? Ne. Tak jo. Tak to jdeme rychle napíct. Docela se nám podařilo tady 3 rýsry a mládě, to je docela dost. Primasa, kůže a všeho. Tak, teď mi dochází staminka. Já si tady s dovolením odpočinu. Tady u bejsky, tady nic není, ať nám ten tarbín teč někam daleko. Tak tam vidím babinku vyvernu, tak tady už někdo tvrdí vyvernu malou. Byl jsem cedit špagety. Hele, máme kryolednici až na levelu 88. My tady máme ty modované kryoledničky a kryopody kvůli tomu, že jsme to zavedli na Islandu. A nechceme montovat dvoje kryopody do sebe, takže my ten levlík na to teďko nemáme, můžeme jenom kryopody. Takže si na to ještě budeme muset počkat. Nedá se svítit a tak to je to poslední. Zatím to můžeme spát do té vdírny. Zvířat moc nemáme. Hlavně už teď máme ohradu, takže úplně bez problémů. Můžou být některý i venku. 40. 15, OK. Tak, podívám se, jestli tam zbyl ještě nějaký, ale jestli tam zbyl nějaký polymer a co bychom ještě mohli potom na závěr udělat nějaký kryopody. To bychom asi mohli. Protože jsem tam měl jeden plonkovej a když budeme začínat už pomalu brídit, tak aby jsme měli do čeho dávat dyna, nebo aspoň ty babiny, než když nebudu stíhat, abych zvládnul udělat imprint. Tak. Dáme to takhle asi rychlovkou. Dáme do sebe. To tam sázet, ať se to peče.
A je to super, nečekal jsem, že budu mít tolik kusů, takže to je fajn. No a už budeme moct dělat i první klasický uzený a prima souzený. Primy jerky, takže to je fajné. Tak, pak toho prdělu uspíme. Doufám, že nám uteče nějak daleko. Aha, tady je. Tak, uspí. Když je tak pěkný, tak mu dáme nějakou zeleninku. Tak, doufám, že se dělá bublema, myslím, že jo. To bylo jako bublema, jo, tak by to mělo jít i zeleninou. Tak, šup, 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 ať se na toho napeče co nejvíc. Já nám tu nic neskazí a to bude fajné, ty brďo. Tady si. Oh, nice. Tak, máme šmudlu. Haha. Ta rychlovka. Potom hodím nějaký... Počkej, já to dokonale budu mít na jiném tom. Jo, to budu mít. Pak na to musím podívat a nastavit si to, aby mohl k němu do inventáře. A nemusel jsem ho zahazovat, když mě to někdy nějak moc neomezovalo. Tak jo, já si myslím, že dneska jsme to zase zvládli fakt mraky. Máme klimatizace, můžeme už brídit, vylíhnout si vajíčka, máme ještě klimošky schovaný, že už můžeme i nějaký náročnější zvířata, otočili jsme klokana. Takže haldy a haldy bobulí, tady jsme něco přistavili, tady ještě budu pokračovat. Máme tady nový přírůstky prostě na bejsce. Já myslím, že úplně do pohody. Tak uvidíme, jak to tady dopadne. Já se podívám, jak to tady máme. Já tadyhle zlikviduju to, co tady nemá co dělat. Což je tohle. Zase lák, což je pecka. A ne další, to je taky pecka. Takhle, takhle. Nechám si teda tady akorát dyny. Tadyhle vedle máme to udělané čistě jenom jako takový skladiště. Jinak do lednice si budeme dávat. Jo, tady už jsem něco odházel. Ty ledničky potom prostě přeberu, ale až to bude nějaký reálný to otvírání. Ale do udílny si teda můžeme přidat nějaký olej. Já se podívám do našeho brouka, kolik má oleje. Nic, protože jsem to z něj dneska vybíral. Ale my budeme potřebovat pořešit ještě nějaký olej, aby jsme mohli tadyhle rozjet udílnu s tím, aby nám to dělalo uzený maso. Tak zase se musíme počkat. OK. Tak, důležitý je, že máme spousty primasa, takže máme zase na imprinty, můžeme si tady dát vyhodit pár kousků. Budeme mít navaření, takže to je fajné. Jsem to tady ještě měl v tom Magicovi, klasický maso. To tam dáme taky péct celou fůru. Aj, počkej, tady ještě máme primaso, ajajaj. No, to máme nějak moc. No, to jsem ani netušil. Okay. Myslím, že pohoda.
Určitě můžu, no, tam zajít. Určitě, určitě. Jebo tu kryolednici fakt nemůžem, nemáme na to level, máme ty modovaný, takže nemůžem postavit, jo? No. Teď už teda i nějaký to klasický maso si tam napečeme, nebudeme brát úplně všechno. Potřebuju, aby mi v těch dynech i něco shnilo, aby jsme měli zase na narkotika, aby nám letěly ty XPčka. Tak uvidíme. Jo, můžeme se dát skoro všechno. Můžeme dát nějaký masíko do krmelce. Tady nám to taky bude rychle hnít, takže pohoda. A tak. Tak, máme žízeň. Tak teď se nám tady... Tady hlásí šmůla. A co tam máme dál? Ale, kůži beru. Tu si schováme. Pelt, to je jasný. A zbytek... Zatím brát nic nebudu. A to skvělý maslo, já jsem ho viděl, ale nechám to už tak. Tak, ale háky, máme hotovo. Máme hotový i nějaký teda... Můžeme si zamluvit narkotika, můžeme si udělat ještě nějaký uspávačky, ať jich máme třeba 200. Zase je to další věc, ale máme další levlík, to je úplná pecka. Minus na půl, metalu je tam dost, nábojů taky, takže by to mělo fachčit. Nádhera další. 200 kousků. A tady to hold chvilku potrvá, no. Se nám to celý zpeče. Tak, já si myslím, že to máme asi všechno v pohodičce. Zavřem krám. Tak, kolik nám zbývá? Půl hodinky. Počkej, to bude horko, jo, s tom. Oj, tak tomuhle bylo horko. A tomuhle taky. Ajajaj, tak já budu muset pak přijat ještě aspoň třeba dvě klimošky. No a ještě jsem, že jsem se na to šel podívat. No, pěkně, pěkně, pěkně. Dá se svítit. Tak jo, borci, tímhle stream dneska skončí. Už mi to nejde přiblížit, nevím. Tak, aspoň tak. Tak, tím to dneska skončí, takže udělali jsme tady smraky práce, zase pár hodinek hraní a úplná pohodička, budeme mít zase čím příště pokračovat, takže určitě doděláme to, aby se nám líhly vajíčka tak, jak mají, musíme tam ještě něco přidat. Jinak klasický nějaký farming, možná zase třeba tady tu dostavu těch pilířů udělám třeba za kamerou, to zase bude jediná věc. Možná tady třeba přifarmím nějaký kaktus, nějaký věci, ať je tady jíl, třeba udělám nějakou točku metalu, to teď ještě pozapínám ty dvě pece. Ale máme zase kousek za náma, je hotovej, pomalinku se přibližujeme k tomu, že začneme okočovat opravdu lepší a lepší dyna, půjdeme se podívat na vyverny, vyzkoušíme si fénixe, golemy, všechny tyhle věci a máme to tady ještě mraky před sebou. Takže díky, že jste tady byli, bylo vás tady furt okolo 45 lidí, což je strašně super, jsem strašně rád na to, že to je ARK a ta komunita tady není tak obrovská, takže se přijete podívat a jste tady se mnou, takže děkuju moc. Zase nesmím zapomenout na donate od Bardleyho, posledně jste tady sázeli donaty, dneska zase jste borci, děkuju moc. Super podpora a samozřejmě noví členi. Taky chci poděkovat, že jste tady a i navýšení třeba člena z Dodá na Rexe. Prostě bomba, jste frajeři. Mějte se krásně, děkuju moc, uvidíme se. Nevím, jak to bude v týdnu, ale asi nejspíš příští sobotu a jinak vám vydám nějaký videjko. Tak se mějte a čau.